mně se na současné době líbí to, že se zase začíná číst, což jsem si myslel v těch 90. letech, jak jsme se vrhli do různých takových jako aktivit, každý se někam posunul, tak jsem si říkal, končí kutění, končí chatařství, končí všechno možné, to byla taková šílená doba. A teď jsem rád, že se čím dál tím víc lidí ozývá a říká, to je skvělý, dala jsem na vás, koupila jsem si knížku, tím já neříkám, abyste to udělali vy taky, jo? To nedělejte, jo? Nedávejte na mě, musíte to dělat podle sebe všechno, že jo? Ale já mám hroznou radost, že se daří na pouhý papír pomocí pouhé barvy přenést jakousi myšlenku, jo? Že to jde, protože myslím si, že takhle se člověk může setkat s lidma a s myšlenkama a s energií, se kterou by se normálně nesetkal, protože není čas, nebo máš čas se setkávat s každým zvlášť, už nemá prý. A vtipný je to, že když jsem začal říkat na přednáškách před nějakou dobou, že pokud se člověk chce setkat s Pierrem nebo jeho terapií nebo jeho takovým tím názorem na nějakou věc, tak stačí se začít dívat na přednášky a začít číst knihy. Když se potom ozývají lidi, tak řeknou, co se mi moc líbí, že už ty přednášky na tom YouTube, že si dají několik přednášek za sebou a problém často vypadá už úplně jinak, už ho umí nahlížet z jiné stránky. Já sám, když nastupuju do auta s Pierrem, tak vždycky ta energie je, pokaždý je trochu jiná, ale vždycky to má ten samej efekt pod tou jeho životní jakousi silou nebo moudrostí, každý má, že jo, nějakou svoji moudrost a sílu, to je jasný. A pod tou jeho se mi najednou z té hlavy vypláchnou ty blbosti a zůstane jenom to, co je pevný. Jo, ty blbosti, ty nesmysly, na který si stěžuju, ty věci, které mě dezorientujou, najednou vypadají jako, že jsou zbytečný. Jako kdybych fakt přišel pod tu lampu nějakou. A to se mně moc líbí, protože díky tomu se v těch věcech zorientuju snadno, protože on mě položí takový dvě jako nejapné otázky, někdy jenom jednu a už vidím, už to vidím, jak mi to jako zbytečně přeskakovalo někam. No a je pěkný, že toto Pierre uměl otisknout do těch knih, proto já bych dneska jenom tak z lehounka chtěl upozornit na to, že nevím proč, jo, dneska mám pořád, tady skoro žádný děti nejsou. A už vidím, pardon, už jak jsem si popošel, už ho vidím. My jsme včera měli na přednášce v Pardubicích takového malého kluka, podle mě tak 6 let. Podle mě ani neuměl číst pravděpodobně a pořád se tam tak vrtěl, měl brýličky, vypadal krásně. A právě vypadal jako, že ví asi už víc než my, jo. A v těch očích to asi bylo, jo. A já úplně zřetelně. No a já jsem si říkal, tak když se tam tak vrtěl a všechno si už prohlídnul a koukal na toho Pierra, tak já jsem mu dal do ruky knížku. Já jsem mu dal ten svatého Ignora, který je vlastně už teď konečně taky ilustrovaný. Já to jenom tak jako teď budu naťukávat a řeknu vám, proč to celý říkám na konci. V tom dni svatého Ignora, který si lidi museli od roku 2008 přetrpět bez obrázku, tak od roku 2018 po 10 letech přišla odměna, že jsme ho vybavili nádhernýma ilustracema a ten kluk jel pořád dokola tu hodinu a půl, co tam seděl, co měl tu knížku, tak pořád listoval trpělivě a hledal další a znovu zpátky a ukazoval je tatínkovi a byl z toho evidentně potěšený. Pak mě šel vrátit tu knížku, že ji má jako vrátit. A když jsem se ho zeptal, jestli se mu líbí, jestli si ji chce nechat, tak on říká, jo, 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 a to můžu. Tak jsem mu říkal, to si určitě nech, pak mě tatínek chtěl za ní platit a já jsem mu říkal, ne, to je úplně jasný, že to je jeho kniha, jo. A že si s ní může dělat, co chce, že si ty obrázky může vymalovat, protože on říká, že by se mu to asi líbilo. Takže jestliže ta energie je taková, že už tam začínají se o to zajímat děti, tak si myslím, že jsme zachráněni. Já jsem si ještě před pár lety říkal, kam to směřuje, ale jestliže se umíme podělit o
to, co tady krásného vzniká pomocí knížek. Myslím si, že to je radost. Cesta jako taková si myslím, že je pěkná. Líbí se ti? Ty už ji máš? A tuhle máš? Chceš se podívat na ní? Kdyby se ti líbila, tak si ji nech. Takže takhle to je, to už mám, to je. Co tady budu ještě říkat, že jo? Takže tím pádem je to jasný, že jo? No a teď si vemte, že ještě po následující psychologii souhlasu, která si myslím, že pořád má co říct, Pierre říká, že je to pro náročnějšího čtenáře, nebo náročného, nebo ještě to slovo, jak jsi říkal? Náročný. Ano, náročný, dobře, říkám to správně. Takže náročný čtenář si v psychologii souhlasu opravdu spoustu věcí najde, ale když přeskočíte pasáže, kterým nerozumíte, tak se dostanete k těm historkám z Pierrova života, a nejenom z toho, má to přesbíraný, a je to tam vždycky vtipně proložený, přesně jak na přednáškách, takže nerozumím, přeskočím, jdu dál, krásný příběh se z toho najednou stane. A ona, ta psychologie, se stává takovou zvláštní mozaikou, která postupně do toho světa začne zapadávat. A včera mi Pierre ještě říká, hele, ale teď ona je to vlastně celý, tak jak já to píšu, tak ono to je vždycky taková jako mozaika, která postupně se zaostří. A říkám, jasně. No a když letos jsme vydali tu knihu Z mrtvých vstání, Pierre ji poctivě dopsal, ona vlastně svým způsobem vznikla už minulý rok a ještě ji potřeboval dopilovat, ta kniha je perfektně napsaná. Tak ta kniha, dneska to musím uvést na pravou míru i kvůli YouTube, protože včera jsem řekl, že se musí protrpět 30 prvních strán. A ono to tak není úplně protrpění, ono to je právě takový to uvádění do děje, kdy na to, abych potom pochopil to celé, tak se to podobá takovému jakýmusi přibližování se k té situaci. To znamená, napřed to nastíním, jak to vlastně celý je, co se tady na té planetě třeba dělo a tak dále, a postupně se přibližuju, že jo, jdou titulky, že jo, třeba ve filmu a tak dále, něco pod tím hraje hudba, já se dostanu přes těch 20-30 stránek, které jsou nezbytné, a najednou šup a jsem v ději a ten děj už potom jede, že jo. A já mám vlastně velikou radost z toho, že tahle ta kniha už je rovnou s ilustracema a nemá smysl o ní říct nic jiného, než to, že nemá smysl si ji vlastně kupovat ve chvíli, kdy se jí nehodláte nějakým způsobem nechat uníst, protože ta kniha je opravdu unášející. Ona je něco, co jsme tady dlouho neměli, protože já jsem přečetl opravdu hodně knih a rezignoval jsem na knihkupectví dost často, protože koupím knihu, otevřu si v knihkupectví intuitivně, přečtu si tam něco, vypadá to velmi zajímavě, zajímavá myšlenka autorová, vezmu si to domů, začnu okolo toho různě číst, začnu to číst od začátku a zjistím, že to je ta jediná stěžejní myšlenka, která tam je a je roztažená takhle do té knihy. Jo. To se smějete tady správně, protože to je spousta knih takhle udělaná. Jo. A tady to takhle není, tady vlastně najednou v té knize je to ve vlnách, v takových zvláštních houpavých, jako bych řekl, jak jde jedna kapitolka, druhá, vždycky se zanoříte, vynoříte a postupně vás to zavede do světa, u kterého si řeknete, to snad ani není pravda, že by to takhle mohlo fungovat. Pak najednou zjistíte, že ono je to logický, že to takhle funguje a najednou uvidíte, že i ve svém životě to můžete použít. To, co tady je, jak tady jsou popsané vztahy mezi lidma, je to neuvěřitelné. Najednou jsem třeba, dneska jsem měl jednání dopoledne s takovým hodně bohatým pánem a díky téhle knize, a ten pán je ale nechutně bohatý, jo? To když se řekne bohatý, tak to hořovice on by takhle jako koupil asi a nějak by to nevadilo vůbec. A on je právě specifický tím, že já jsem s ním před asi 2 lety začal svým způsobem bojovat, protože jsme dělali na nějaké zakázce a myslel jsem si, že on se ke mně chová zle. Jo, že mě zneužívá a tak dále. No pochopitelně, že to dělal. Protože já jsem byl idiot, který jsem mu do toho nabídnul a přímo jsem vlastně svojí nevědomostí jsem to podporoval, že jo, tady tenhle způsob jednání. No a ve chvíli, kdy jsem to postupně viděl, tak pak jsem trošku jako zahořknul, pak jsem ještě víc bojoval a pak jsem si vlezl do té vany.
A část už jsem uviděl a to už byl ten proces, jo? Že se opravdu něco stalo a ve chvíli, kdy jsem se na téhle té knize setkal s těma ještě víc nechutně bohatýma miliardářema, pro který miliarda tu on nepozná ani, když někde leží, tak tam najednou zjistíte, kde ten smysl je, kde není a hlavně, že z ničeho se nedá dělat věda. A dneska to setkání probíhalo v tak příjemným tónu a mně je úplně jedno, co ten člověk má jakoby za sebou a najednou z něj mluvila, měl jsem pocit, že i trošku lidská bytost a bylo to setkání vřelý, kdy i on měl z toho radost. Takže nevěřím už dneska tomu, že ten, kdo je na světě problematický nebo dělá někomu zlé, nebo se jeví jako, že je to tvrdák, despot, ať už v rodině babička, že je tvrdá, nebo děda, nebo nějaký otec. Nevěřím tomu, že se k tomu nedá najít cesta. Když se to dá k takovýmhle šílencům, kteří jsou vlastně na světě osamocení, který tady Pierre velmi dobře popisuje, a tak si myslím, že ta cesta se dá najít vždycky. Takže to je tak asi všechno. Všechny ty Pierrovy knihy a i CDčko tady máme. To CDčko já mám hrozně rád. Ztratilo se mi z auta, takže si budu muset koupit druhý. Protože to jsou ty dohodové písně. A všimněte si, ale písně dohod, jo. Zase je to o té dohodě. Teď my se vlastně musíme dohodnout. Já kdybych chtěl bojovat s tím chlapíkem, tak se nikdy nikam nedostanu. Kdybych chtěl bojovat se svýma dětma, protože oni kolikrát mě zkoušejí, že jo, tak já zjišťuju, že tou laskavostí, i když udělají nějakou fakt prasečinu velikou a já přijdu a laskavě, opravdu laskavě jí to vysvětlím, vezmu ji, ještě ji i pohladím a řeknu jí, co bych si představoval, jak bych si to přál, jak by to bylo pěkný, tak to funguje, prostě to funguje. Je chce to jenom trpělivost. A Pierre je tou trpělivostí protchnutý, protože i když jsme tady v Hořovicích trošku bloudili a hledali, tak on říká, to je v pořádku, to je v pořádku. Já nemám čas na to, abych se tady rozčiloval, to je v pořádku, to najdem. Takže v pořádku a ty písně dohod jsou právě ta nádhera, která se vyskytuje na čtyřech dohodách během těch, který to hrajou. Už stačí, já vím, končím. A kdyby chtěli, tak si to někdo, když tak pustí na tu dobrou náladu. Je to zajímavé totiž, že ty písně umí udělat jednu věc, co jsem ještě chtěl říct, co jsem nikdy neřekl. Uvědomil jsem si to vlastně nedávno. Nastoupí ke mně někdo do auta a má nějaký ty keci, tak si představ, co ten Kalousek, jo, a tyhle ty věci nějaký. A teď já si říkám, jak tohle blbce zastavit, jo, když on to má v té hlavě celý den, že? A mu říkám, tak snad jako pojďme se bavit. No ne, ale počkej, to je, víš, jak je to důležitý. A já pustím tohleto a dám to tak jako jemně, on chvilku ještě mluví, já to pak dám víc a pak mu řeknu, hele, slyšíš to? A teď to čekáme na změnu a teď jede tak. Říká, co jako to, no, to je Pierre, to znám, dobrý. A teď to tam jede, ale ta píseň to postupně změní ten rytmus a ten člověk jakmile vypadne z toho svýho, jo, tak najednou to opadne a dá se s ním i jet v autě, takže to je jako takový model přelaďovací. No. No tak to je tak asi všechno, co jsem vám chtěl říct o přelaďování, ale jen jednu věc chci říct. Nekupujte si knížky z toho důvodu, abyste nám udělali radost. To ne, to mě říkala jedna paní, já si koupím radši dvě, budete mít radost. Tak ne, to ne. My máme radost z toho, že jsou natištěný. Přišel ke mně kamarád a já jsem přivezl tu zásilku, no a teď to tam máme takhle takový ty obrovský, mám to vlastně, že já mám půlku domů na ty knihy takhle dolní a na práci a on nevěděl, že vydávám knížky, ne? A on říká, proč si kupuješ tolik stejných knížek? A říkám, no tak já to přečtu, že jo, přečtu tu druhou. A on fakt dlouho přemýšlel, než mu to došlo. No. Tak jo, takže pokud budete náhodou si chtít něco z naší sbírky vzít, tak je to tady k dispozici. Takže já předám slovo Pierrovi. Děkuji za pozornost. Tak dobrý podvečer asi. Večer, nevím, jestli se dá říct večer, ale klidně podvečer až večer. Podvečer, který pozvolna přejde ve večer. A ono to trochu spolu souvisí, protože máme vlastně téma
který je označený jako persona a stín. A vlastně personu bychom možná víc vnímali jako tu denní charakteristiku. A ten stín zase přichází v noci. Takže možná, že tato doba je docela vhodná pro to, abychom se zabývali oběma těmi polohami, oběma těma stavama. Rád bych to nejprve nějak přiblížil, nejdřív na takový ty obecnější úrovni, abychom se potom o tom mohli bavit konkrétněji. Napadlo mě ráno, když jsem o tom uvažoval, že by někdo si možná mohl myslet, že vlastně stín jsou nějaký špatný vlastnosti, persona jsou naopak jako ty dobrý vlastnosti, nebo naopak by někdo řekl persona, to je taková ta maska, za kterou se člověk schovává, že jo. Stín je takový to, co někdo má, někdo nemá. Jsou lidi bez stínu, například. Ale mně se zdá, že nejzajímavější, abychom pochopili, o čem mluvíme, tak je asi dobrý připomenout, že v té analytické psychologii, kterou vlastně založil Carl Gustav Jung, se toto objevuje jako archetyp. A to je možná na tomto hlavně zajímavý, jo? A co samozřejmě nemusí být pro každého hned pochopitelný. Protože co jako stín, jaká persona, jo? Co tím, kdo jako myslí vlastně. A proto bych nejdřív se pokusil přiblížit, co máme na mysli, když říkáme, že něco je archetyp. Je to zvláštní. Jung vlastně na konci toho 19. století přichází s myšlenkama, které umřely 300 nebo 400 let před ním, jo, který tak zvláštním způsobem jako existovali, ale existovali nevědomně, nebyli vyloženě pojmenovaný, protože patřili k jakýmusi samozřejmému, k jakýsi samozřejmé výbavě vědomí středověkého člověka. Kdybyste mluvili o stínu s nějakým indiánem, tak vůbec nebude vědět, o čem, jako, co máte na mysli. Když byste mu chtěli říct, že něco je persona, tak už by vůbec netušil. Bylo to tak přirozeně samozřejmé, že nebylo ani možné to pojmenovat, protože to bylo součástí toho prostoru. Bylo to součástí toho mentálního prostoru. Teprve na konci 19. století mohl přijít Jung. Jo, a samozřejmě, jo, potom, to se mně zdá být ještě důležitý připomenout, že někdy mezi 17. a 18. stoletím se najednou objevilo velmi zvláštní hnutí, který se připravovalo stovky a možná tisíce let, v jakýmsi, já mám proto rád to slovo, ten racionalismus. Jo, racionalismus nebyl, že Jung někde říká, vždycky, když něco končí na ismus, tak máme co dělat s archetypem. Komunismus, idealismus, pacifismus, feminismus, racionalismus. Jakmile je tam tato zvláštní přípona, tak se bavíme o něčem, co se vyskytuje univerzálně a obecně a co nemá žádný konkrétní charakter, co sice můžu najít v tom jednotlivém člověkovi, samozřejmě, ale vyskytuje se to všude, buď jako potenciál, anebo jako rozvinutý obraz. To znamená, jednoduše řečeno, pokud říkám, že něco je archetyp, protože rozumíte, když se bavíme o mírnější formě, která je specifičtější, tak budu říkat, že někdo má komplex. Tenhle má komplex na peníze, tenhle má komplex na potravu, tenhle to má na alkohol, tenhle to má zase, ten má mocenský komplex, tam ten má komplex méněcenosti, tady ten má komplex mateřský, tam ten zase oidipovský. To nemusí mít všichni. A zdaleka to nemusí mít všichni rozvinutý. Tam jsme jako specifičtější. Dokonce Jung, myslím, že hezky říká, že my vždycky říkáme, někdo má nebo nemá komplex. Je to spíš v obráceně. Ten komplex má jeho. Jo? A to si neradi připouštíme, samozřejmě. Jo, velmi, velmi neradi. Ale když mluvíme o archetypu, tak mluvíme vlastně o něčem, co by se dalo přirovnat k orgánům lidského těla. Neboť zkuste si představit, že se někdo narodí bez žaludku. Takovej člověk, troufám si říct, že by tady dlouho moc jako nevydržel. Fyzicky. Jakmile by se odpoutal od té mateřské výživy, tak by prostě nemohl dál žít. Nebo by neměl třeba plíce. Nebo mozek. Prostě to jsou orgány, které ve fyzickém těle můžeme vnímat,
jako nepostradatelné, pro život naprosto nepostradatelné a v tom duchovním smyslu, v tom neviditelným, je to úplně stejný. Máme orgány, které sice nevidíme, ani je nemůžeme nahmátnout, dokonce ani nemusíme věřit na jejich existenci a přesto bez nich není možný existovat. Jo? Přesto teprve v momentě, kdy si uvědomíme, že něco se týká všech, tedy že stín máme úplně všichni, stejně tak jako všichni se musíme nějak vyrovnat s archetypem persony, pak teprve začneme tomuto rozumět. Jo? To znamená, že já si můžu říct, tady ten, to je jenom ta persona. Ale není to tak, že by někdo jiný personu neměl. Jo? Není to možný. Je nutný rozhodně tento archetyp nějak mít, on musí nějak existovat a musí nějakým způsobem ten člověk se s ním vyrovnat. Ať už to dělá vědomně, anebo ať už se mu to děje nevědomně. My jsme si z toho dělali, jsme vysílali tenkrát v takovém rádiu, těsně po převratu, tak jsme si z toho dělali jednou legraci při vysílání. Protože tehdy, to jsme neznali ještě, za komunismu se nosili jiný masky, jiný persony, ale najednou se objevil se společenský úsměv. Zhruba kolem roku 91-92, najednou to bylo takový jako, obvykle k němu patřilo fialové sako a takový ten úsměv, jako prodávalo se třeba mejdlo, nebo nevím, čím se začínalo. A my jsme tenkrát říkali, víte, to, že nasadíte společenský úsměv, když jdete na obchodní jednání, je v naprostém pořádku. Horší je, když ho máte ještě večer, když si čistíte zuby. A Jarda Dušek říkal, nejšílenější je, když ráno zjistíte, že je obtisknutý do polštáře. Tam už se zdá, že se archetyp toho člověka zmocňuje. Že vlastně v jistém smyslu to není ten člověk, který je pánem událostí, ale je to ten archetyp, který se mu vlastně vsunul do toho jeho světa a proto se stal dominantní. Když bychom teda na této úrovni se pokusili o tom nějak trochu víc mluvit, tak bych chtěl ty dva archetypy definovat, protože oni jsou v podstatě protikladný, tak jak jsem řekl, jako den a noc. Jako to, co vidím a to, co nevidím. Jako to, co vím a to, co nevím. Nebo respektive chci vědět a to, co vědět nechci. Mohli bychom připustit, a možná, že by stálo za toto říct hned na začátku, archetyp stínu, zatímco archetyp stínu je jeden z nejstarších archetypů, doložen v těch nejstarších mýtech, už v mýtu o Gilgamešovi najdeme jasně personifikovaný stín a samozřejmě, když půjdeme do indiánských mytologií, tak tam je dominantní, jeden z dominantních archetypů je archetyp Trickstra, nebo Šibala, toho, i k tomu mu třeba říkali Siuxové, to je vlastně archetyp stínu. Něčeho méně cenného, jo? Něčeho, co zaostává. A vždycky k tomu měli ti, řekněme, přírodní lidé, jakýsi velmi zdravý, přirozený vztah a používali to jako léčivý faktor. Naopak, a to je právě na tomto zajímavý, archetyp persony je archetyp, který je úplně nejmladší. Já miluju historické filmy, ve kterých třeba zejména z doby Říma, dneska už jsou takové filmy i z doby pravěku, kde jako těm lidem je vlastně, těm aktérům a těm postavám, je jaksi vtisknut charakter mentality 21. století. Je to vždycky velmi zajímavý, protože se zdá, že my v tom 21. století si nedovedeme představit, jakou asi mentalitu měl ten Říman. No musel mít nějakou takovou asi jako my, že jo? Podobně chytrej, podobně vypočítavej, podobně takovej nějaký jako zběhlej v těch věcech. Když jdeme až do toho pravěku, tam je to ještě nápadnější. Jo, když tam chlapík běhá s kyjem za mamutem a v podstatě jako zdá se, že promýšlí ten způsob, kterým se bude dvořit té dámě, která ho zaujala. Rozhodně to tak není. To bych chtěl zdůraznit. Pravěký člověk, stejně jako antický člověk, takový úvahy nebyl vůbec schopen
rozdělit svoje jednání, svoje vystupování na veřejnosti a svoje prožívání. Bylo to naprosto totéž. V tom ten člověk byl naprosto jednotný. Proto třeba dneska to nepochopíme, že když čtete sokratovský dialogy, tak se můžete dočíst, že Sokrates vyvrátí tvrzení nějakého muže a ten muž odchází pryč, prostě prakticky skončit se životem. Protože Sokrates vyvrátil jeho tvrzení. Vyvraťte dneska někoho tvrzení. Buñuel píše, často se mi zdá, že se vracím na hodiny logiky, učitel mě vyvolá a říká, vyvraťte Buñuela. Stačí mi na to 3 věty a vyvrátím Buñuela. Buñuel vyvrací Buñuela. Moderní člověk v tomhle nemá problém, pokud není příliš velký egoista. Když někdo vyvrátí vaše tvrzení, tak si řeknete, buď to je teda blbec, nebo já jsem trošku divnej, ale rozhodně kvůli tomu nebudete páchat sebevraždu. A rozhodně to pro vás neznamená, že jste ztratili kredit v té obci. Prostě hold, řekl jsem něco, co není tak úplně jako v souladu s tím, jak se jeví skutečnost. Archetyp persony znamená v podstatě, kdybychom se na to podívali v tom smyslu toho celku. Tady je nějaký celek mojí duše a já si pod vlivem výchovy anebo pod vlivem nějakého příkladu, anebo možná i pod vlivem temperamentu nebo nějakého talentu nebo rozhodnutí, vybírám z toho celku to, čemu se budu věnovat. Řekněme, co bude ta moje cesta. Dalo by se říct, že kdybych to řekl jako velmi jednoduše, jako obchodník něco vystavím do výkladní skříně a řeknu, tohle jsem já. Takhle chci být vnímaný, takhle chci, abyste mě viděli. Toto v této výkladní skříni, to jsem já. Neptejte se mě, co je ve sklepě. Kdybyste se mě na to zeptali, řeknu vám, to víte, to už se všecko se to do výkladní skříně nevejde. Jo. A taky už jsem tam dlouho nebyl. Já vlastně pořádně nevím, co tam je. Když jsem řekl, že archetyp persony je vlastně nejmladším archetypem, pak bych měl ještě připomenout, a myslím si, že je to důležitý, abychom si to zkusili představit. Archetyp persony vzniká, není to vlastně ani tak 1000-1500 let do minulosti. Vzniká teprve ve chvíli, kdy, jak jsem řekl, ten prehistorický člověk nebo ten přírodní člověk je natolik celistvej, že jeho rozdělení na to, že nějak jedná a nějak jinak myslí, není představitelný. Jung píše, a myslím si, že má pravdu, že tento archetyp se objevuje teprve ve chvíli, kdy ten přírodní člověk je přinucen dělat něco jiného, než si myslí. A to se stalo teprve ve chvíli, kdy ten přírodní člověk byl donucen přijmout křesťanství, protože, a je to těžký tady, na to nemáme tolik času, bylo by jistě dobrý si to lépe vysvětlit, ale takhle bohužel se musím omezit na pár konstatování. Ten přírodní člověk žil v prostoru, představme si jako Kelta, jo, nebo Slovana starýho, který žije v přírodě, přírodě naslouchá a má vlastně 2 hlavní opory. Selský rozum, který mu říká, když nezasadím, nesklidím. A vztah k přírodě, tedy chápu, že příroda je nějaká bytost, že je v ní něco živýho a že to se mnou nějak komunikuje. Do toho najednou se objeví filozofie, která vznikla úplně jinde. Jo, nemůžem si to tady teď bohužel podrobně vysvětlovat, ale rozhodně nevznikla v centru Evropy. Jo, vznikla spíše ze střetu římský expanzivní říše, která prostě se rozhodla, že sežere nějakou jinou, menší, zrovna se jmenovala shodou okolností Izrael, a ta se jí trošku zasekla v tom trávicím traktu. A ukázalo se, že Izrael je pro Řím nestravitelný sousto z důvodů, který byly historický. A z tohohle toho podivného střetu se zrodilo křesťanství. Pro ten prostor a pro ten duchovní stav, který tam byl, bylo naprosto pochopitelný a bylo i osvobozující. A teď najednou, bohužel, pro dějiny křesťanství si myslím, že to je velmi nešťastný, začalo být exportovaný.
A tady tenhle ten chlapík, nebo tady ten člověk, který žil v tomto prostoru velmi jednoduše, prostě, v podstatě byl přinucen přijmout filozofii, kterou nemohl chápat. Protože, jak říkám, on byl na zemi, on byl spíš indiánem, než nějakým prostě myslitelem. A teď mu řekli, hele, takhle ti to, když se ptal, co to jako znamená, tak mu řekli, hele, je to asi takhle, jo. Pana porodí dítě, teda takhle, ona je vdaná, jo, ona je vdaná. Je pana. Už tam někde mu to muselo v hlavě začít drhnout, jako. Tak počkej, ona je vdaná a je pana. A to se u nás přece řeší výměnou manžela. Tenhle problém, jako. No, tam to takhle úplně nebylo, jo. Ona byla teda, jako byla vdaná, byla pana a ještě jako přišla do jiného stavu. Takhle, počkej, tak ona byla teda pana, byla vdaná, přišla do jiného stavu, jo, takhle, no ale to už nemohlo být pana. No právě, ale ona byla, jo, ona byla. A představ si to, že ještě ona porodila a zůstala tou panou. No. Za normálních okolností by ten člověk řekl, hele, víš co, dobře, já tady budu dál hovořit s tou studánkou a s tím stromem. Tím jako rozumím, co mi říkají. Tady to fakt, nezlob se, je zajímavá myšlenka, ale nech si jí. No jo, kdyby mu to nebylo vnucený násilím, tak by se tím samozřejmě nezabýval. Že jo? Bohužel christianizace byl proces, který byl poměrně násilný. Emma Jungová někde píše ve své knize o svatém grálu, že to vypadalo asi tak, že tady byly dvě fronty. Jedna byla k popravčímu špalku a druhá byla ke křtitelnici. A každý si mohl svobodně vybrat. A bylo to velmi chytrý, protože pokud někdo skutečně nechtěl tu myšlenku přijmout, tak ho prostě rovnou popravili a nebyly s ním dál problémy. Jo? A ti, kteří to teda přijali, tak holt prostě se dali přednost tomu nějak existovat. Sice si mysleli svý, nechápali to, rozhodně to nechápali. Já se omlouvám, že to hrubě zjednodušuju, jo? V zájmu ekonomiky práce s časem. Ale ti lidé přijali něco, čemu nerozuměli, přijali to v podstatě pod vnějším tlakem a potom se dostali do té situace, že najednou teda museli obětovat ten selský rozum a museli obětovat vztah k přírodě, protože příroda najednou byla v podstatě semeniště démonů a selský rozum na ten zapomeňte. Z důvodu, který jsem tady naznačoval. Teprve v této situaci člověk tohoto temperamentu musel vytvářet dvojí stupeň existence. Jeden soukromý, vnitřní, ten, který prožíval sám intimně, beze svědků a vlastně tím pádem stínovej. A druhý, ten, který si bral do toho kostela. Nakonec tomu člověk přece jenom uvěří, nakonec člověk na to přistoupí, přes ty generace, přes ty stovky let, dneska je ten problém přesně obrácený. Jo? Dneska už se lidi, jako mnoho lidí, už to vlastně vidí, že to je opravdu starý, ale přitom já mluvím s mnoha lidma z Moravy a z těch katolických krajů a oni takhle byli vychovaní a je pro ně zase velmi těžký, jakoby, oni to už vědí, ve svém rozumu vědí, že to jako je už vlastně pasé, ale ta tradice, stala se to z toho tradice, tak samozřejmě je pro ně velmi těžký tu tradici opouštět, jen tak snadno a jednoduše. Ale v té době, o které hovořím, začal vznikat archetyp persony. Něco, co si beru sebou do společnosti, abych v ní mohl existovat. Abych v ní mohl vůbec existovat. A co samozřejmě neznamená, že to, co jako, řekněme, vyzařuju tou personou, že taky jsem skutečně celý já. A tady začínají ty psychické otázky a psychické potíže. Jak říkám, máme většinou tendenci dívat se na personu jako na archetyp přetvářky, masky, za kterou se skrývá to skutečné já. Myslím si, že to je ne úplně vždy tak. Spíše se to objevuje v případech, kdy člověk s tou personou splyne, identifikuje se s ní a sám sebe redukuje na tu personu. Jo, já nevím, jestli jste zažili ty případy, ale celkem bych řekl, že v politice jich je až dost.
A když se to stane někomu takhle třeba jako doma, máte třeba takovýho manžela, nebo manželku, nebo někoho blízkého, tak možná, že jste postřehli, že když je někdo generální ředitel i doma, že to je ten moment, ve kterým srůstá s tou personou. Ve kterým on a persona jsou vlastně jakoby totéž, dokonce velmi často je to skutečně krunýř, za kterým cítíte, kde je ten člověk. Tady je jenom ten generální ředitel. Miluju film Nádherná zelená, že jo, kde někdo mluví s primářem porodnického oddělení a on je nějaký důležitý. To mimochodem persona je samozřejmě nositelkou takzvané umělé důležitosti, kterou Indiáni vůbec nemají a okamžitě ji rozpoznají u Evropana. A připadá jim hodně legrační. A tady to je podobný. Ten primář říká té paní, která mu tam nějak pronikne na to oddělení, on jí říká, víte, s kým mluvíte? Čímž chce říct? Mluvíte s primářem tohohle oddělení? A ona, protože tuhle hru vůbec nehraje, tak řekne, ano, já vím, s kým mluvím, já mluvím s váma. To je vždycky vtipný, jo? Páč, ten, kdo jako žije tou personou, tak samozřejmě je připraven na to, že persona bude takto přijata a že on tím získává tu prestiž, která s tím je spjatá. A samozřejmě je velmi vtipný, když někdo na tu personu prostě nebude reagovat a prostě mu nebude připadat ani přesvědčivá, ani kdo ví nějaká. Protože si všimne prostě, že pan prezident je opilej. Takže tyto případy, ve kterých vidíme, že ten člověk je identifikován s personou, že s ní vlastně srůstá a že jeho persona ztrácí pružnost, je rigidní a vlastně není už komunikačním prostředkem, tak tam bychom mohli mluvit o diagnóze. Tam bychom mohli mluvit o skutečném problému. Já bych zároveň chtěl říct, vzhledem k tomu, co jsem tady řekl, a vzhledem k tomu, že persona přece jenom už je archetypem, který je tu přes 1000 let, takže svoji tradici má a do té společnosti nějak vrostla. Že Jung, když hledal název pro ten archetyp, tak zvolil vlastně termín, kterým je v Řecku označovaná maska, která má několik vlastností. Za A, to je to, o čem jsme doteďka mluvili, vyjadřuje tu postavu. Jo? To byly persony, masky, za kterými byl ten herec. A jestliže nasadil masku císaře, byl to teda císař. Jo? Ale zároveň, protože je to archetyp a protože hledáme i jeho smysl ještě jiný, než ten, o kterém zatím byla řeč, tak je tam něco, co se mně zdá velmi, velmi, velmi zajímavý. A to je to personare, tedy to je pravý smysl toho slova. Personare znamená něco jako ozvučnice. Není to jenom maska, ale má to i akustické vlastnosti. Takže skrze tuto masku mluví ten herec a slyší ho i v poslední řadě. Takže ona vlastně amplifikuje hlas toho člověka. Jinými slovy, slouží k tomu, aby ten člověk byl srozumitelný. Jsou lidi, kteří odmítají jakoukoliv formu a myslím, že zejména na domu s nima mají velký, jako velkou práci. Když říkají tomu člověku, nezlob se, my chápeme jako dobrou snahu, kterou máš, ale ty musíš artikulovat. Když lidi nerozumí, jak oni nevím, já jsem říkal, no, to je pěkný všechno, ale jako, to je jako k ničemu, víš. No. Musí artikulovat, když neartikuluje, není mu rozuměno. A to je taky jeden ze smyslů persony. Jo? Jako, když chcete něco říct, tak to musíte artikulovat. Samozřejmě já bych jako psycholog k tomu řekl, že když něco artikulujete, tak vám to pomáhá i mentálně. Protože když to správně artikulujete, tak to znamená, že i svoji mysl procvičujete a i svoji duši a je to dobré cvičení celkem za to na všechno. Tedy to je velmi pozitivní smysl persony, srozumitelnost a zároveň, jak říká Emma Jungová, a to už si málo kdo uvědomuje, jsou taky lidi, pak se o nich budu zmiňovat, kteří se domnívají a nemají rádi personu, protože se domnívají, že by vše mělo být zcela otevřeno.
Jenže oni nepochopí a často na to potom naráží vlastně ve svém životě, že jakmile chtějí sdělovat úplně všechno, tak narazí v mnoha případech na neporozumění, jednak na persony těch druhých, za kterýma zase oni jsou skovaný, a druhak i za jedinečnost, kterou má v sobě ten člověk. A ačkoliv chce vyjádřit vše, co prožívá, tak značná část toho nebude jí rozuměno a proto bude znehodnocena. A je to úplně zbytečné. Navíc, poněvadž je to zcela individuální a svým způsobem nepřenosný. A některé věci prostě musíme nést sami. To se nedá nic dělat. Takže, jak říká ta Emma Jungová, za personou může zůstat skryto to, co nemůže být komunikováno, bylo by to vystaveno znehodnocení a tudíž je to vlastně intimní zóna, ve který člověk zůstává sám, pokud je schopen toto uníst. Další a poslední takový z těch hlavních smyslů, který persona má a je vysoce pozitivní, byť taky ambivalentní, je to ochrana před energií, která přichází zvenku. Zvenku nebo zevnitř, to je otázka. Ale rozhodně je to energie, která v momentě, já vám musím říct, že jsem zažil ve své terapii několik situací, kdy někdo pod dojmem silného traumatu odložil personu, řekl bych, z hodiny na hodinu. Vyprávěl mi to jeden kamarád, který to zažil na nějakém koncertě. Říkal, já jsem cvičil takovou meditaci. Šlo o meditaci jako ryzího srdce, víš? Cvičil jsem to dlouho, celá bezúspěšně. A najednou se mi to, prosím tě, otevřelo na nějakém koncertě. My jsme takhle hráli jako s kapelou. Pak byla pauza, já jsem si dal takhle pivo a najednou vedle mě stojí ženská. Něco tam vykládá někomu. Já se podívám. To byla slepice. Normálně tam takhle kdákala ta slepice. Koukám na toho chlapa, takový hroch, prostě stojí hroch. Na něj kdáká slepice. Kouknu se vedle, tam krokodýl takhle se jako kouká, koho by sežral. No, já jsem tam odsud utek. A já říkám, pomohlo ti to? Vůbec ne, v tramvaji to pokračovalo. Pak jsem přišel domů a tam byla kráva. Je to chvíle, která je těžká, velmi těžká, velmi, velmi náročná, protože samozřejmě, když bych, někdy tohle člověk může zažívat ve velmi vypjatých stavech vědomí, anebo o tom mluví lidi, kteří užívají drogy, nebo se dostanou do extrémních stavů psychických, tak najednou vidějí věci, které normálně nevidíte. Normálně jedete s někým metrem a řeknete si, ten je nějaký chudák smutný. V tomto stavu, kdy odložíte personu, odkrádáte i ten štít, který vás vlastně chrání, tak najednou vy vidíte, že ten člověk se chce prostě zabít. Je to pravda nebo ne? Budete ho zachraňovat? Věřte tomu, že jako dorozumění asi nevznikne. Když si přesednete k tomu pánovi a začnete mu říkat, že by si to s tou sebevraždou měl ještě rozmyslet. Nebude to přesně pravděpodobně ten moment, kdy si výborně porozumíte. Myslím, že spíš na vás vyvalí oči. A vůbec nebude vědět, o čem mluvíte, protože sám si toho buď není vědom, anebo jste dokonce narazili na svoji vlastní projekci, svýho vlastního stínu, kterýmu se ještě budeme věnovat. Takže persona, jakožto štít, má velký význam i v tom smyslu, že nám umožňuje vstupovat do pole, který je relativně i jako neúplně vstřícný, neúplně harmonický, dokonce je velmi disharmonický a přesto v něm můžeme existovat. Jo, protože víme zhruba tak, jaká je tak asi naše kompetence, co udělat můžeme a co už dělat je vlastně zbytečný a nesmyslný. Po této stránce se mi zdá, že persona je vysoce užitečný nástroj, zvlášť když s ním pracujete vědomně, to znamená, že je pružná, není rigidní. Jo, jak jsem tady řekl, rigidní persona, to už je vlastně diagnóza. Zatímco persona, která pružně chápe, v jakém prostředí se pohybuje, někdy se tomu říká, mě to někdy říkají lidi, to jsou zase ty druhý, to jsou ty stínaři, říkají, takhle jako jo, já jsem prostě upřímný člověk, já každému řeknu, co si o něm myslím. Já říkám, to je velmi, velmi jako chvályhodná věc, to děláte dobře.
Lidi vás mají určitě rádi. Vůbec ne. Myslej si, že jsem blbec. Proč si to asi myslej? To by mě nějaký zajímalo. To jsem se vás přišel právě zeptat. A já mu říkám, víte, ono je vždy, je samozřejmě, je dobrý říct člověku, když už, to jsem ještě neřekl, často je to poskytováno jako nevyžádaně. Když už za váma někdo přijde a zeptá se vás, co si myslíte, tak to samozřejmě riskuje, že se to fakt dozví. Ale často tito lidé ani nečekají na tu otázku. Přicházejí s tím rovnou. A já se snažím jim třeba říct, ano, proč byste nemohli říct člověku, jaký váš vztah je k němu, nebo jak, co vůči němu jako cítíte nebo prožíváte, ale zkusili jste se někdy přitom na něj naladit, když už mu to říkáte, když už s ním teda komunikujete, a to je vysoce pozitivní aspekt persony. Jo? Té pružnosti té persony. Není to žádná přetvářka. Je to způsob, kterým se pokusím představit si a spojit se s tím člověkem, jak on asi vnímá to, co já mu sděluju. Jo? To je velmi, velmi, velmi prospěšný. Samozřejmě, že když se teď dostaneme k těm negativním aspektům, kterých taky není vůbec málo, tak je velmi pozoruhodný, že se projevují ve snech. Ve snech persona často vystupuje buď skutečně jako maska, a nebo, to je taky velice zajímavý, lidé, kteří mají problém, jak jsem řekl, s tím odložit tu personu, tak mají často takový zvláštní sny. Zdá se jim třeba, že chtějí jít spát, ale nemůžou sundat ze sebe šaty. Nebo se najednou někde ocitnou a jsou bez bot. Bez bot. A říkají, jak můžu být jako bez bot? Jak můžu u lidí, jako mezi lidma chodit bez bot? Boty často jsou ve snech obrazem jakýsi prestiže právě, jo? Takovýho toho té důležitosti. Jo? My když hrajeme s Jardou divadlo a jsme bosí, tak velmi často lidi volají. Zapomněli jste si boty? Zeptáte se jich po představení, jako jestli k tomu něco nemají. Nemáte boty? Jo? Je to zvláštní, jako kdyby někomu jako vadilo tahle ta věc, jako kdyby se mu to zdálo prapodivný. Jinak to často může být jako opravdu jako maska, která přerostla k obličeji, a velmi často jsou tam ještě dost děsivý sny, které se můžou zdát jak mužům, tak ženám. Totiž vnímá nějak sám sebe a najednou za tou tváří se objevuje něco jiného. Démon, osoba opačného pohlaví, nějaká prapodivná choroba nebo malomocenství. Jo? To, co prosakuje vlastně skrze tu personu, to, co by mělo zůstat skryto, mělo by to zůstat vlastně jako kdyby to neexistovalo, a přesto si to svoji existenci samozřejmě vede. Opačnej, jak jsem řekl, něco opačného označujeme teda jako stín. Když bych to řekl velmi prostým způsobem, je nejlepší, co může být, je když persona a stín spolu vedou aktivní dialog. Zhruba tak mám představu o dosahu své persony, zhruba tak asi nějak chápu, co je můj stín, a tyhle dva archetypy spolu vlastně vedou přátelský a konstruktivní dialog, což se téměř nikdy neděje. Tohle, když se děje, tak je člověk úplně v pohodě. Nemá vlastně problém ani ve vztahu ke své ženě, ani ve vztahu ke svému zaměstnavateli, ani ve vztahu ke svým dětem, ani ve vztahu sám k sobě. Protože chápe, co je persona, a chápe, co je stín. Ve skutečnosti bych řekl, kdybychom si chtěli definovat stín jednoduše, a to je právě to zajímavé, stínu se nelze zbavit. Proč? Protože pokud bychom se chtěli zbavit stínu, pak bychom museli přestat duchovně růst. A i pan Hawkins, který je relativně střízlivý ve svém odhadu, tak říká, že i ten běžný člověk na škále růstu vývoje se posune až o 5 bodů za svůj život. Od 0 do 1000. Kdo chce, posune se výrazně víc. To je každýho věc. Ale i ten posun o těch 5 bodů, který by se dalo říct, že je teda dost minimální, i ten znamená, že jsem začal, co já vím, na 135 a končím na 140. To znamená, že 135 je stín.
140, už je vejš. Jinými slovy, když si představím, že moje vědomí nějak roste, potom ten stav, který jsem právě opustil, je vždycky stínový a je vždycky méně cenný. To znamená, že člověk, ať je na tom jakkoliv, vždycky má stínový aspekt, který je méně cenný, svádivý a stahuje toho člověka zpět do té méně cenné úrovně. Vedle toho je tam druhá úroveň, ta, kterou člověk už dosahuje, která se mu ještě zdá nesamozřejmá, protože stín mu pořád říká, a na to se vyprdni. Pojď takhle. Možná jste si někde všimli, já to mám hodně rád, když děti pozorujete. Dítě, který už chodí po dvou a už to umí a dostane se mezi děti, který ještě běhají po čtyřech, tak to vůbec není tak, že by ty, co běhají po čtyřech, hnedka schodili po dvou. Je to právě naopak. To dítě, který chodí po dvou, jde na ty čtyři. Když jsme byli na vojně, tak i nejvzdělanější a nejinteligentnější lidi z nás začali mluvit jako prasata. A ještě slovensky. Bylo to tak. V tom prostředí bylo lepší jako regradovat, vrátit se zpět. Dokonce stín má ještě jeden velmi pozitivní aspekt a ten spočívá právě v tom, že my vidíme jako psychologicky, se zdá, že regrese jako není dobrý stav. Že to je vlastně stav jakýhosi návratu do vývojového stádia, který už má být překonáno. Ve skutečnosti třeba momentální civilizace v něčem přesáhla svoje možnosti, a to hlavně psychologický, nemyslím teď jako technologický, myslím, ty psychologické možnosti jsou výrazně nad naše možnosti a proto se objevuje třeba obraz přírodního člověka nebo indiána jako regres, kdy se člověk duševně vrací zpět někam tam, kde ještě se cítil jistý, jo? Kde ještě se cítil v bezpečným, přizpůsobeným stavu. Proto to tak je. Jo? Proto ten stín a návrat ke stínu je vlastně svým způsobem velmi zdravý, pokud se děje vědomě. Samozřejmě, že my narážíme velmi často na to, že si lidé svého stínu buď vůbec nejsou vědomi, anebo si ho ani nechtějí být vědomi. Samozřejmě, že svoji chybu daleko lépe vidím u druhého člověka. Pochopitelně, že ano. Zvlášť muži jsou v tomhletom hodně specifičtí. Typicky mužský postoj ke stínu říká, žádný stín vůbec nemám. Takhle. Můj kamarád je na tom trochu hůř, můj šéf je na tom výrazně hůř a nejhůř je na tom manželka. Tam jo. Kdybychom se bavili o méněcenosti, hned vám řeknu, kde ji najdete. Ale u mě ji nehledejte. Jo. Já jsem jednou vymyslel, to byl snad jediný vtip, který jsem v životě vymyslel, proč ženy nedocenují mužskou dokonalost. Nebo takhle, proč si ženy myslí, že jsou, pardon, už jsem to rovnou splet, proč si ženy myslí, že jsou muži ješitní, takhle, proč si ženy myslí, že jsou muži ješitní, protože ženy nechápou mužskou dokonalost. Když jsem to říkal svojí ženě, bejvalý, tak řekla, to je hodně blbej vtip. Já jsem jí říkal, podle mě je docela dobrý, ne? On míří do obou táborů. Ona, ne, to je vtip o mužský blbosti. Takže po téhle stránce samozřejmě potíže nastávají všude tam, kde, a jak říkám, týká se to víc mužů než žen, kde ten konkrétní člověk, ten konkrétní jednotlivec si svůj stín vůbec nepřipouští, žádnou nedokonalost nemá, chyby nedělá, a prostě po všech stránkách ostatních je naprosto dokonalý. Já mám hodně rád, mně se hodně líbí Američani, protože si myslím, že oni jsou chodící učební pomůcka psychopatologie. Jung někde říká, čím jasnější persona, tím temnější stín. No, jak jsem řekl, nejlepší je, když jsou spolu. Když jsou spolu v nějakém vztahu, pokud možno harmonickým. Ovšem, typický Američan je člověk,
který žádný stín nemá. On sice pěstuje genocidu, ale říká tomu demokracie. Kdybyste mu řekli, že ve skutečnosti největší terorista je on sám, tak nebude vědět, o čem mluvíte. Protože samozřejmě teroristi jsou všude jinde. Já se pamatuju, když to řekl ten Bush, on řekl, no musíme je bombardovat. Jinak by taky oni mohli bombardovat nás. Ale pozor, my je bombardovat můžeme, protože my bojujeme za demokracii. Oni nás ne. My totiž hájíme demokracii. A aby jsme uhájili tu demokracii, tak radši je budeme hnedka rychle bombardovat. To je typický postoj člověka a mentality, která nevidí svůj stín. A samozřejmě, že těmto lidem se dřív nebo později děje to, řekl bych jako v souvislosti s tím, jak jsou temperamentní a jak jsou neochotní k sebereflexi, že nakonec jsou stínem vlastně posedlí. Jo, stejně tak, jako jsou Američani posedlí nepřáteli. Všude jsou nepřátelé. Všude. Všude. Konec konců komunismus byl velmi podobný, že jo, v tomhletom smyslu. V té neochotě vidět vlastní stín a vidět, jaký je skutečný dopad těch činů, který se sice hezky o nich mluví, ale pak je velmi těžký je vlastně ve skutečnosti realizovat. To znamená, že stín je temná, inferiorní, méně cenná část člověka, která usiluje o to, aby byla nějakým způsobem přijata ke společnému stolu a která vlastně je z kulturních a civilizačních důvodů odmítána. A velmi často slyším ten argument, který je velmi zajímavý, protože je úplně, úplně opačný. Když tohle někomu zkusíte říct, tak řekne, no ale tak to znamená, že se mám teda chovat jako prase? Slyšel jsem ten argument mnohokrát od lidí, kteří se právě takhle chovají. Dokonce vám někdo řekne, že jsme třeba zašli hrát 4 dohody, tak nějaký člověk volal, že jsme vlastně vybízeli, že jo, k tomu, aby se lidi začali chovat trochu vědoměji, aby například vůbec poslouchali, co sami říkají. Zved se pán a říká, takže vy tady vybízíte k anarchii, a tenkrát Jaroslav měl krásnou odpověď, říkal mu, vám ten svět, ve kterým žijeme, nepřipadá, že to je anarchie? Vám připadá, že všechno je úplně perfektní? No to neříkám, no ale jako snad teďka neodejdeme všichni do lesa, ne? To jsou argumenty, za kterýma dobře cítíte stín. Velmi dobře. Ten člověk si sice myslí, že nějak argumentuje, ale ve skutečnosti za něj mluví jeho stín. To znamená, že ten, kdo řekne, no moment, ale když bych teda připustil a akceptoval svůj stín, tak se teda budu chovat nemorálně a agresivně. Přitom právě ten člověk se bude chovat nemorálně a agresivně a ještě z toho obviní svoje okolí. Protože když svůj stín přijme a bude s ním komunikovat, tak ho lépe pozná. Za A zmizí napětí mezi ním a stínem. Ku podivu najednou všichni ty blbci, který ještě včera byli nesnesitelní, jsou dneska docela příjemní a jako přátelský lidi. Nacházím v nich to stejné svinstvo jako v sobě, konečně. Jo? Předtím bylo jenom v nich. Teď už je i ve mně. Jaká úleva? Jaká úleva, když s tím můžu konečně začít pracovat jako s něčím přirozeným? S něčím, co mě s lidmi spíše zblíží, než aby mě to od nich oddělilo. To znamená, že Jung někde říká, že začít přijímat svůj vlastní stín je v podstatě první krok na jakýkoliv duchovní cestě. Bez tohoto kroku není možný vůbec nikam postoupit. On dokonce říká, že to je tovarišský úkol. Když si přečtete jakýkoliv vydání, jakýkoliv novin, tak můžete nabít dojmu, jak daleko jsme v plnění tohoto tovarišského úkolu. A nečtěte ty články, čtěte jenom nadpisy. A uvidíte, že ten stín je mohutný, naprosto nereflektovaný a navíc ještě považovaný za něco zcela samozřejmého. Samozřejmě, ale na druhé straně hřiště. Furt o tom mluvím. Na druhé straně hřiště. Neboť my zastáváme dobro a oni jsou zlo.
To, že oni to mají stejně, jenom si to otočí. Jo, kdyby oni řekli, ano, ano, my jsme zlo a oni jsou dobro. To by najednou bylo velmi dobrý. No tak samozřejmě není, že jo. Oni zase jsou sami oni pro sebe dobro a my jsme to zlo. Ačkoliv, jak my bychom mohli být zlo, když my jsme přece dobro. A už začíná problém, který se nakonec řeší nějakým vyhroceným konfliktem. Takže akceptování stínu, jeho přijetí a jakási komunikace s ním je vždycky velmi užitečná. Kdybyste zase hledali třeba ve snech projev stínu, tak vždy, a myslím si, že to platí téměř bez výjimky, výjimku jsem zatím ještě neobjevil, stín má stejný pohlaví jako snící. Na to se lidi dost často ptají, protože se jim to zdá někdy zvláštní. Stín má vždycky úplně stejný pohlaví jako snící a samozřejmě projevuje méně cenný chování. Je podměšilej, překáží, vytváří různé konflikty a celkově je velmi poťouchlej. Existuje ještě jeden aspekt stínu a rád bych na něj upozornil, protože na něj lidi taky často zapomínají. A to je stín pozitivní. Jo? Je to zvláštní. Člověk by si řekl, stín má jenom temné stránky, je takový jako méně cenný, inferiorní, svádivý a v podstatě je docela nepříjemný. A on se tam najednou objevuje třeba v postava taky ve filmech nebo ve snech. A zejména v těch mytologických příbězích postava pozitivního stínu, který vlastně reprezentuje něco, co by ten člověk už žít měl a pořád si ještě myslí, že nemůže. Nevím, jestli znáte, tam se mi to zdálo, že to bylo úplně nejlíp vlastně charakterizovaný. Byla to taková sága o Pánovi prstenů. Tam je postava, která se jmenuje Frodo, že jo. Frodo by zcela jistě, bychom ho mohli stotožnit teda s tím naším já. Pak je tam postava, která se jmenuje Glum. Glum je zcela jistě temný stín. Nepříjemný, méněcenný, nelidský, jo, jako takovej, jako hodně, hodně jako divnej. No ale pak je tam ještě jedna postava a ta se jmenuje Sam. Ten Sam je prapodivným způsobem spjat s tím Frodem. A mně se na tom hrozně líbí, mám dojem, že mu to říká jeden ten kouzelník. Říká mu, ty doprovázej Froda a nikdy ho neopouštěj. A on to skutečně dodrží. Dokonce je tam jeden moment, kdy ten Frodo chce odjet na lodi a ačkoliv Sam neumí plavat, tak normálně v pohodě tam jde do té vody, kde se utopí, že jo. Protože on ho prostě neopouští. Stejně tak v jiných momentech on jakoby je vždycky napřed a charakterově, rozhodně charakterově. A potom je tam ještě zajímavý i ten konec, kdy on ho donese vlastně ke splnění toho úkolu, kdy on už ani nemůže, ale ten Sam ho tam odnese. A toto je postava, která velmi zřetelně a velmi krásně vystihuje pozitivní stín, který se objevuje všude tam, kde už bychom měli jít na vyšší level a z nějakých subjektivních důvodů si myslíme, že nemůžeme. Potom se nám, a myslím, že pro Čechy je to velmi charakteristický, potom v našem světě vystupuje zvláštní fenomén, kterýmu se říká závist. A to je tenhle ten moment. Soused si koupil auto, taky bych to auto chtěl, ale nemůžu. Tak mu to budu závidět. Místo toho, abych aktivoval podobné kvality. Nebo to vysvětlím nějak jinak. Například tím, že já prostě krást nebudu. Takže vlastně v tomto smyslu pozitivní stín, pokud není žit, tak se taky stává stínem. Pokud ho nežiju, pokud ho nerealizuju, taky se stává stínem se všemi nepříjemnými dopady, které stín na můj život má. Jinými slovy, pravděpodobně se vždycky pohybuju někde mezi temným stínem, které mě svádí a vrací zpátky dolů, a mezi stínem, který mi říká, já jsem tvůj potenciál, který už by si měl začít žít. A to, co žiješ teď, už je v podstatě stín, který ty jenom nechceš opustit. Asi z pohodlnosti, nebo já nevím, z jakýho důvodu. Poslední, co bych k tomu ještě chtěl říct, než začneme nějak diskutovat,
Chtěl bych říct, že jsou vlastně, že pozoruju dva temperamenty u lidí. Nevím, jak je to možné, jestli to daný výchovou, nebo skutečně se takhle člověk narodil, nebo nějakou predispozici. Jsou lidé, kteří mají tendenci spíše žít ve světě persony, a pak jsou lidé, kteří mají spíše tendenci žít ve světě stínu. Poznáte je na první pohled, okamžitě vlastně. Člověk, který žije ve světě persony, bude formalistní, vždy v lehkém napětí, trošku takovej jako, jestli je všechno v pořádku, jestli vidličky jsou takhle, jsou lidi, kteří to přeměřují jako na centimetry, a jak to jako má být, taky co by lidi řekli, kdyby jako tohleto, jo. Je to takový trošku jako dutklivý, takový trošku úpěnlivý a trošku vždycky jako křečovitý. Pochopitelně, že tito lidé o stínu mnoho nevědí a stávají se nejsnadnějším terčem právě lidí, kteří žijou stínem, kteří jsou obvykle daleko lepší společníci, daleko řekl bych jako takový šťavnatější, a jak už jsem tady řekl, schutí vám šlápnou na kuří oko, sotva se vynoří. Je to i kuří oko, o kterým ani nevíte. Rovnou tam přijdou a hned to udělají prostě. Často to dělají s naprostým instinktem, aniž by vás kdy viděli, udělají to rovnou. A jak jsem řekl, ještě když si to jako zdůvodňují, když potom narážejí na nějaký konflikt, tak vám řeknou, já se nepřetvařuju. Já jsem dokonce zažil na jednom večírku, to bylo fakt neuvěřitelné, tam seděl takový bumbrlíček. Bylo zjevný, že je to starý mládenec, který skoro celý svůj život pravděpodobně zasvětil lásce k jídlu a k pokukování po ženách. Vlastně roztomilej člověk. Svým způsobem k němu člověk může cítit sympatii, něco mezi sympatií a soucítěním. A byla tam taková dáma, která říkala, že je jasnovidka. A ona, netrvalo jí to dlouho, a myslím, že ještě byla docela i střízlivá. Najednou se takhle vytahla tričko, po kterým nic neměla, pod tím tričkem, a řekla, chceš vidět moje kozy, viď? Chudák málem omdlel. Ona to přečetla úplně správně. Samozřejmě, že líp než on to ani nevěděl. Jo, on už chudák to měl jako takový prostě, takovej tik. Setkání dvou světů, z nich každý odchází s pocitem, že ten druhý je teda hodně, hodně divný. Mě teda hodně zaujalo, že co se dělo s tím chlapíkem, to já už nevím, protože od té doby jsem ho neviděl, ale jí jsem ještě párkrát jsem s ním mluvil a jí se pak stala zajímavá, velmi zajímavá věc, protože i tito lidé jsou časem nuceni připustit, že forma má svůj smysl. Že má svoji hodnotu a má svůj smysl. A ona třeba vyprávěla, takhle to nikdy nepojmenovala, jo, ale řekla, že rok trpěla takovým průjmem, že nemohla ani do města. S tím děsem, že by někde prostě nezvládla tu situaci. A já jsem si říkal, vidíš, tak ráda šlapeš lidem na jejich kuří oka, tak ráda si hraješ na jasnovidku a vlastně jako seš jenom prostě trošku, bych řekl, jako bezohledná osoba. A když tvoje duše ti chce o tom podat zprávu, tak pocítíš svůj vlastní strach a svoji vlastní úzkost, kterou celou dobu přehazuješ jenom na ty druhý lidi. A teď se ti vrací. Jo? Možná, že nejjemnějším způsobem, kterým to ta duše dokáže, aby si to mohla sama vyvážit a vyrovnat, a taky dneska už je daleko jako ličtější ta osoba. Ale v životě jsem se s ní o tom nebavil. Přiznám se, že by mě to někdy zajímalo. Zeptat se jí, jak to vidí ona. Protože často býváte jako psycholog notně překvapení, když zjistíte, že lidé sice ten proces vykonají, ale to, proč to dělají, nebo z jakého důvodu se to děje, se vůbec nikdy nekryje s žádnou psychologickou teorií. Prostě to dělají, protože jim nic jiného nezbylo. Že jo? A nebo to za ně udělá jejich tělo. To se taky děje velmi, velmi často. Takže, jak říkám,
jsou typy lidí, kteří jsou spíš formalistní, potom jsou typy lidí, kteří jsou spíše spontánní, srdečnější, zdálo by se, a má to svoji stránku, na kterou je dobrý si dávat pozor. A pak jsou ještě speciální lidi, ty jsem si nechal nakonec. Ty já mám úplně nejradši. A to jsou takzvaný pechvoglové. Smolař. Takovej ten jako troublemaker. Vysvětloval nám jeden lékař, závodní lékař v nějaké fabrice, že když se pokoušeli snížit úrazovost v té fabrice, kde pracuje asi 2000 lidí, a kde je úrazovost na nějaký úrovni, tak potom jako zkoumali, komu se ty úrazy dějou. Jo? A zjistili, že z těch 2000 lidí je to 20. 20 lidí z celé té fabriky v pohodě udržuje úrazovost na docela slušným procentu. Protože když se konečně vrátí z té neschopenky, tak jsou v práci asi 2-3 dny a zase znovu prostě přichází další úraz. Takže nakonec dospěli k tomu, že vyhodit těch 20 lidí by asi bylo řešení a já jsem jim říkal, to určitě nedělejte. Protože jestliže vyhodíte těch 20, tak jiných 20 to bude muset vzít na sebe. Ona ta... ono to nějak... Kvota musí fungovat prostě. Jo. A já jsem znal takovýho kamaráda, který žil v Praze, samozřejmě lidi hodně nesnášel, což je pro život v Praze hotový... hotový požehnání. A jakmile podědil po svých rodičích nějaký statek někde na jihu, tak se tam přesunul, byla tam hospoda, takže on si říkal, perfektní, budu provozovat hospodu. Fakt jsem si říkal tenkrát, že ten smoljak s tím svirákem vůbec, jako, že ten problém, že mu tam ty lidi chodili, fakt byl velký. A my jsme se na něm jednou přijeli, jeli jsme okolo, stavili jsme se u něj. A on, je, to je skvělý, že jste tady. Přijeli jsme tam takovým stationem, protože jsme hráli tenkrát s kapelou, jezdili jsme dělat takový čundr. Zaparkujte tady, byla tam taková takový velký vrata. Stationem jsme vyjeli dovnitř, nad tím byla jako stodola, že jo. Vyjeli jsme za ty vrata, station se zaparkoval. Poté dáme si pivo. Něco vyprávěl a pak najednou říkám, už jste byli někdo na záchodě? A říkám, já už jsem tam byl. Splachovadlo jako zastavilo tu vodu. A říkám, člověče, já nevím. Pojď se tam podívat. Přišli jsme tam, splachovadlo, normálně zastavená voda. A on říkal, hele, teď ti něco ukážu. Zmášnul to splachovadlo, rezervoár se naplnil a přetékalo to dál. Hele, ty to zmáčni ty. Zmáčnul jsem to, rezervoár se naplnil, zastavil. Kluci, pojďte sem ještě někdo. Ty jsme s ním takhle jako... experimentovali. Skutečně to bylo tak, že když to zmáčnul on, tak to teklo dál. Já jsem říkal, hele, já mám takový podezření, jestli tady nebyl nějaký čaroděj a ty jsi ho nějak špatně obsloužil, nebo něco takového. A on to uřknul. On. Vůbec bych se tomu nedivil. Hele, s vámi ti řeknu, co se mi tady stalo teďka na 8. května. Jo. A teď říkal, jo, a do toho náš kamarád řekl, hej, já skočím do auta pro harmoniku, že bychom si tady pak zadžemovali, jasně, v pohodě. A on vyprávěl, 8. května, výjdu ven a koukám. Kdo vyvěsil americký prapor? Nikdo. No, tak je to na mě, no, tak přesně ve chvíli, kdy jsem si řekl, že vyvěsím ten prapor, tak začal foukat vítr. No, říkám si, hezky bude vlát ten prapor v tom větru. Takový, přesně na tu stodolu takhle, dal jsem ten velký žebřík a tam jsou takový, jak tak někdy bývají, do těch, jak se tam skladujete seno, tak se tam vynechávají cihly, jo, je tam jenom, aby to tam foukalo. Tam dám ten prapor, tak jo, tak tam lezl, vítr už foukal docela jako vehementně, strčil tam prapor, utěsnil to tam nějakou tou slámou, slezl dolů a vítr pořád sílil. Teď viděl, jak to tu žerť toho praporu takhle jako mydlí v těch cihlách. A říkal si, ono mi to omlátí ty cihly. Já tam musím dát něco, čím bych to jako ještě víc upevnil, jo, aby to bylo jako v pořádku. A tak si něco vzal, lezl tam nahoru. Vítr byl silnější a silnější a říkal, nebudete tomu věřit. Mě to sfouklo i s tím žebříkem. Normálně takhle jsem spadnul, promáčil jsem si střechu u auta, zlomil jsem si ten žebřík a vymknul jsem si nohu.
jsem říkal, no vidíš, ale uctil si jako osvobození republiky. Jako. No, to je vlastně pravda. Do toho přišel ten náš kolega, který šel do auta pro tu harmoniku a řekl, hele, mě to strašně mrzí, ale já jsem, jak jsem hrabal v autě pro tu harmoniku, tak jsem to auto odbrzdil a projel jsem ti těma vratama. A on říká, to je v pohodě. Druhý den ráno. On měl takový, byl to takový ten jihočeský statek s tím velikým dvorem, jo, uvnitř. Druhý den ráno spíme a najednou slyšíme neuvěřitelný řev tohohle toho muže, jo, který řval úplně jako bolestný řev. Vstaneme, říkáme, co se stalo? A on, přivezli mi, bylo srpen, přivezli mi 20 metráků uhlí, který jsem si neobjednal. A tady mi to vysypali na dvůr, prostě. My jsme mu říkali, hele, tak buď rád, že jsme tady, my ti s tím pomůžeme a naházíme to prostě do toho uhelníku. Oni zasypali lopaty. A teď já jsem prostě, když jsem tady to celý, jsem si potom to ve mně nějak ještě doznívalo, tak jsem si říkal, chudák ten člověk, jestli on to vůbec ví, jako, co to je ten pechvogl, jako. A tak jsem napsal takovou povídku, která se jmenuje Smutek pana Hostinského. Vydal jsem to v jednom jediném exempláři a příští rok, když jsme jeli okolo, tak jsem mu to daroval. On si to vzal, přečetl to, velice vážně, a pak řekl, to je o mně. Dneska už je na tom daleko líp. Ale to jsou, myslím, ty typy. Jo? Ty typy, u kterých byste skoro si, ani byste je nepodezírali, z toho, že něco o stínu vědí nebo nevědí, ale zdá se, že stín ví velmi dobře o nich. A že pokud oni jako někam vykročí, tak vždycky tou špatnou nohou. A je to vyloženě zákonitý. Vyloženě jako kdyby to k sobě přitahovali jako hromosvod. A děje se jim to prostě jako se zvláštní systematičností. Tak jo, tak já myslím, zkusme o tom teďka společně mluvit, protože já jsem se snažil načrtnout to v těch hlavních bodech jenom. Ale možná vždycky je dobrý doladit to nějakou debatou, protože mnoho věcí tady nemohlo být ani řečeno. Bylo by třeba je doplnit. Některý by bylo dobrý upřesnit a některý možná učinit srozumitelnějšíma. Možná poslední ještě před tou debatou bych chtěl říct, a vím, že to je na celou jednu přednášku, tak to jenom to zmíním velmi letmo. Už jsem tady řekl, že ke stínu má muž a žena dost odlišný postoj. Je to asi z toho důvodu, že od přírody, nebo já nevím, kde se to v nás vzalo, asi to bude od přírody, muž touží po dokonalosti, žena po úplnosti. Proto samozřejmě muž, aby mohl být dokonalej, tak musí svůj stín odhazovat, nejlíp ho odhodí na svoji ženu, protože ta je nejblíž po ruce. A navíc, protože ona od přírody se stínem nemá tak velký problém, tak často může nést i stín toho muže do chvíle, než si to rozmyslí. To se taky děje. To se taky děje. Jo. Často to má takovou tu fázi, že nejdřív jsou ty jako lidi spolu velice jako šťastní. Potom si žena řekne, tohle už nějak vydržím. Z mužova hlediska žena klade odpor, totiž je to zvláštní, ale to je ještě snaha ženy komunikovat. Jo, to je ještě snaha ženy jako vyjádřit třeba určitý nějaký svoje vlastní postoje. Muži se zdá, že žena nese jeho stín se značnou neochotou. Samozřejmě to není jeho stín, je to její stín, pořádný. A ve chvíli, kdy žena přestane klást odpor, tak to bývá ten moment, kdy už to úplně vzdala, citově se odpojuje, muž je spokojen, protože konečně to pochopila. A pak už je to jenom otázka času. když se něco nezmění, tak je potom spíše muž tím, kdo je překvapen, nebo žena s takovou určitou chutí mu ten stín prostě vrátí zpátky. Ale to neznamená, že nepřejme nějaký jiný.
to zase je na ní. Jestli taky to ona pochopí, že to vlastně nemusí dělat. Takže v tomhle tom, dokonce je to i zajímavý u pohádek, který se týkají stínu, tak pohádky, které se zabývají mužským stínem, jsou neobyčejně početný, rozvinutý a strukturovaný, zatímco pohádky, ve kterých se objevuje ženský stín, těch je minimum a jsou takový jakoby až vágní, dalo by se říct. Protože to jakoby není vlastně pro ženu až tak velký téma. Žena má jiný starosti. Ale to nebylo, ty nejsou součástí dnešního tématu. Paní pořadatelka to vybrala správně. Tak máte k tomu něco, co není jasný? Ano? Já bych rád, já jsem vaši přednášku na tohle téma už zvíjel na internetu před časem. A jestli si pamatuju dobře, tak vy jste mluvil o tom, že dobře fungující persona je plastická. Dokáže se dobře měnit. A že vlastně s tím je, jsem si to si dobře zapamatoval, jakoby zdrojem energie pro tu personu. A pak jste hrozně hezky mluvil o tom, že vlastně ty Američani, jak jedou personu a mají všechno schovaný pod tou zemí a tam už to udržovaný není. Takže vlastně zdroj jejich energie je na tom Blízkém východě. A mě zajímá, když jste říkal vlastně, že ten dobře fungující personál vyžaduje tu energii toho stínu. A vlastně taky jste zmínil, že stahuje zpátky do toho medicinního stavu. Do stavu, který už byl překonán. A viděl jsem i vaši přednášku na téma anima a animus. A tam jste vlastně mluvil o něčem podobně. Že anima člověka korumpuje, že jakoby stos. Jestli by se tohle z toho mohl nějak rozvést a tu souvislost případně osvětlit? Já se pokusím zaměřit se jenom na to, co se mi zdá asi jako nejpraktičtější z toho, co jste řekl. A samozřejmě to vyžaduje buď zkušenost, anebo určitý druh aspoň představivosti. Velmi často je to tak, že muž, který je pod vlivem stínu, to znamená, že svět je mu vlastně nepřítelem. Konec konců, kdy vřele doporučuji knihu Ismael, jo, od toho Daniela Queena, kde on říká, příběhy, které si vyprávíte, jsou příběhy civilizace, která je přesvědčena, a to je velmi šovinistické stanovisko, že svět patří člověku, nikoli člověk světu, svět patří člověku, a člověk rovná se muž, má dobít tento svět a má si ho podmanit, protože Bůh sice stvořil svět pro člověka, ale úplně se mu to nepovedlo. Svět vzdoruje. A proto my si svět podmaňujeme. To je typický postoj muže, který je posedlej stínem. O animě vlastně nemá ještě tušení. To je taky důvod, proč svůj vlastní stín, jak říkám, přiřazuje ženě, a proto v Bibli nositelkou démonický a temný energie je Eva. O níž se ten muž domnívá, že to je jeho žena. Vůbec nechápe, že to je jeho vnitřní žena. Že to je to, co on nosí v sobě. Protože s tím on nemá žádný kontakt. Proto mohlo skutečně celý středověk se jako prosazovat jako názor, že žena má prostě poslouchat svého muže. V Anglii ještě v 19. století žena nemohla mít ani majetek. Jo, to není tak dávno, co toto se zdálo jako samozřejmost. Jo. A tedy, když to řeknu hodně jednoduše, muž posedlej stínem je světlá persona, hrdina, zachránce a demokrat, nebo křesťan, nebo komunista, to je jedno, prostě nějaká ideologie, kterou podkládá svoji přesvědčenost o správnosti svého jednání. Proti němu stojí svět, který on musí si podmanit a pokořit, a proto nemá sebemenší tušení ani o ženském světě a ani o ničem
rozsáhlejším. To vůbec, to on neví. Prakticky se to projevuje tak, že neby vám o tom mohli lecos vyprávět, že v komunikaci s ženou tento muž je zcela bezradnej, naprosto neohrabaný, nemá nic než intelekt, kterým se pokouší s tou ženou navázat kontakt, což se mu nemůže podařit. To, jak říkala moje matka jednou, zamilovanost je lest přírody. Jinak by se k sobě lidi vůbec nemohli dostat. Jo? Zamilovanost způsobí to, že ta žena na krátkou dobu má dojem, že ten její animus se zrodil pro její vlastní záchranu v tomto těle muže. A tak do něj celého toho anima vrhne a proto se do něj zamiluje. Jinak by to nebylo vůbec možný. Jo? Dokonce i ten muž na chvíli svůj stín jako relativizuje a svoji animu uvidí v té ženě. Proto najednou vidíte proměnu i u toho muže. Zihne, usmívá se, hlas se mu promění. Je to velká a zajímavá změna. Trvá bohužel příliš krátce na to, aby se na tom dala stavět perspektivní vztah. Potom pochopitelně se vrátí zpátky stín. Muž vrhne stín na svoji ženu, protože ona říká věci, které jsou blbost a ještě na nich trvá. A proto tento muž, jak říkám, stojí jenom on sám a vůči němu stín. Stín promítnutý do vnějšího světa. Tedy kdybychom se bavili o tom, že by mohlo dojít k nějakému vývoji mnoho mužů, zejména myslím, že na vrcholu patriarchátu, takhle mohli v pohodě prožít celý svůj život. Úplně v pohodě. Ažur. In. Bez jakýhokoliv problému. Problém byl všude jinde. V tomto muži rozhodně ne. Dneska už se to mění, díky bohu, a proto mnoho mužů tento postoj nemůže udržet. Jo? Protože samozřejmě je těžký, aby tohle muž chápal, ale já jsem někdy jsou ochotní to říct, aspoň mně jako terapeutovi, říct, já skutečně nejsem schopný s tou ženou navázat kontakt prostě. Já jí nerozumím. Já nevím ani, co chce, já nevím ani, co nechce. Já vůbec nevím, jako, jak s ní mám mluvit. Když jí něco vysvětluju, tak ona tomu nerozumí. A když jsou to tak jasné věci. To je ten moment. Jo. Ten muž se může změnit teprve ve chvíli, a to je možné si představit i ve smyslu skoro matematicko-fyzikálním, teprve ve chvíli, kdy on integruje určitou část stínu, připustí, že to je jeho stín, a můžu vám říct, že pro mnoho mužů toto je teprve okamžik, kdy se začínají stávat lidmi, kdy řeknou, no vlastně, já jim někdy říkám, ale vy můžete mít chyby. Normálně v pohodě. Můžete mít chyby, můžete je dělat, můžete si to dovolit. Fakt, jo. Jo? A to je moment, ve kterém se z tohoto robota naprogramovaného může začít stávat lidská bytost. On integruje aspoň část stínu, dovolí si taky chybovat. A v tuto chvíli tu část stínu, kterou integroval, ona vlastně, jak jsem řekl, dává jemu už konečně tu energii, protože jinak je to nesmírně vyčerpávající. Takhle bojovat s celým světem z toho, aby člověk začal fakt pořádně chlastat. Nebo aspoň si šňupat, nebo si něco dobře šlehnout. Jo. Poněvadž to se 24 hodin denně to nevydržíte. 7 dní v týdnu. To nejde prostě. Jo. Někde si ten stín vybere svůj daň. Ale toto je moment, ve kterém se to začne uvolňovat a ta uvolněná energie odkrývá animu, která byla jakoby, bývá to někdy v těch pohádkách, jako kdyby byla zakletá tím stínem, jako kdyby se vůbec nemohla autonomně pohybovat. A teprve v tuto chvíli se část animy uvolní. Takže kdyby ten muž měl možnost si to předtím rozmyslet, tak by to určitě neudělal. Protože jestliže si předtím myslel, že musí přemoct celý svět, tak v tuhle chvíli teprve narazí na skutečně vážný problémy. Protože například zjistí, že jeho žena má vlastní úsudek. Dokonce autonomní. Jo? A dokonce jako z části i jako vlastně srozumitelný.
vlastně srozumitelný. Aspoň 14 dní dovolený v roce. Je to hodně, ale zkusíme to. No. Jo, jakoby to je ten moment. A tam začíná nesmírně zajímavá etapa vývoje muže, kdy postupně vlastně k sobě připojuje svůj stín, ten už nestojí proti němu, ale stává se jeho partnerem a v tuto chvíli se mu otvírá svět jeho vnitřního ženství, jeho vlastní citovosti a samozřejmě potom ji nalézá i v bytostech, se kterýma se setkává. Je to těžký, náročný, ale svět se otvírá. Jo? Je to trochu srozumitelný a právě proto totiž vlastně Američani jsou typický národ, už Jung se o tom zmiňuje, kdy vztah mezi mužem a ženou je až neuvěřitelný. V podstatě by se dalo říct, on o tom psal někde už Jung, psal, americké ženy jsou hluboce nešťastné a vůbec to nevědí. Jo? Pak tam psal, galantnost jihu amerického, to je nevědomá touha napodobovat chování černochů. Když jim to řeknete, tak omdlej. Protože jako vlajka jihu je tady jako z jiných důvodů, vám řekne ten jižan. Jo? A vůbec nechápe, že je už posedlej, jo? Určitým typem energie, kterou si myslel, že si zotročil. Tak to nikdy není. Jo? Takže jako proto oni jsou velmi zajímaví, protože já vždycky se snažím v těch jejich filmech pozorovat ty archetypy vztahu muže a ženy. A dalo by se říct, že tam je posedlost dvojího druhu. Tam je jednak, každý ten muž v té ženě nemá ani tolik milenku a ani tolik vlastně manželku, ale matku a autoritu. Takovou bohyni matku, jo, která právě se s ním nebude bavit o tom, jestli 14 dní dovolený. Tam mu to řekne, jak to bude. Jo, tam mu to sdělí. A v jistém smyslu on zároveň se pasuje na toho hrdinu a dobyvatele, takže myslím, že se tomu říkalo, v Evropě byl takový tanec, který se jmenoval Mateník. To se hrálo na různý, myslím, dvoučtvrťovej a tříčtvrťovej takt, to se míchalo a mohli jste tančit i v obráceně. Když se hrál tříčtvrťovej, vy jste mohli tančit dvoučtvrťovej a zase naopak. A je trochu škoda, že už se o tom dneska nemluví, protože mateník je perfektní tanec, kdy se toto dá jako manifestovat a tím se to rovnou léčí, ten problém. Jo? Zatímco, a pak to člověk nemusí žít. A amíci to prostě žijou, no. Protože si to vůbec nedovedou. Kdybyste s nimi o tom mluvila, tak oni nebudou vůbec vědět, o čem mluvíte. Protože my to mají tak striktně vlastně jako nalajnovaný, že jakýkoliv vybočení z tohohle toho je vlastně neúnosný. Jo? Je to trochu srozumitelný? Jo. Když se chtěl zeptat na manifestaci stínu, vy jste hezky mluvil o tom hostinském. A co jsem teda jako zjistil zatím, tak je, že hostinský je schopný se manifestovat, že ho teda vidím v těch lidech, dokonce i v nějakých těch nehodách, přeřeknutí a ano, člověk zjízde a takovéhle věci. Je schopný ten stín v podstatě udělat třeba i tohleto, když člověk zakopne nebo já nevím, nějaký moment. A jestli je teda možný, jakože u toho hostinského to nebylo jeho konání, to prostě mu tam někdo hodil hodně takovýhle věci, tak jestli třeba ten stín může být jako tak silný, tak velký, že skrz ten prostor nějak jako působí třeba na toho člověka? Nepochybně. Já myslím, že za každým archetypem je skutečně velmi mocná síla. A zrovna co se týče stínu, tak jak už jsem řekl, to je možná jeden z nejstarších a nejarchaičtějších archetypů, který vůbec známe. Jo, v nejstarších mýtech indiánských je dominantní postavou tady takováhle zvláštní figura. Jo. Takže v něm je skrytá neuvěřitelná síla. A samozřejmě, že vlivem našeho vývoje se stínem stalo obrovské množství věcí, které teprve teď začínáme vracet zpátky do svého života. Třeba tělo. Tělo bylo demonizované celou řadu staletí. A proto vlastně je pro nás dneska velmi obtížný se k němu vlastně vracet zpátky a brát ho jako přítele, který nelže a který je velmi věrný. Jo, to zároveň nemoc, selhání, neúspěch. Jo. Najít
takovej, řekněme, jako zdravý vztah ke stínu je dneska velmi obtížný. A já jsem si to třeba uvědomil u jednoho konstatování Jungova, kdy on říká, víte, já svoje úspěchy vlastně nemám moc rád. Já mám radši neúspěchy. To je velmi netradiční postoj. A ještě navíc on to vysvětluje. On říká, úspěch člověka v jeho omylu spíše utvrzuje, zatímco neúspěch vás na něj upozorňuje. Jo, proto mám neúspěch radši. Terapeut zažívá neúspěchy velmi často. A měl by k ním hledat vztah, který je spíš láskyplný, protože právě ukazují, kudy ta cesta moc nevede a kudy je možný ji spíše hledat. A to je taky, že jo, neúspěch, smrt, další neuvěřitelný prostě balík energie, která je tabuizovaná, hozená do stínu někam jako pryč, mimo pozornost člověka. Proto dneska vznikají, že jo, nemocnice, já miluju, už dneska na to konečně přišli, že jenom v nemocnicích žijou ty nejhorší bakterie. Jenom tam. Myslím, že už jim říkají superbakterie. Ty se vypěstovaly v nemocnicích, poněvadž jako kde jinde by měly žít. Že jo? Když tam narveme všechny nemocní lidi do jednoho baráku. To by normální úsudek by musel rovnou říct, co to děláte. Co to je za absolutní nesmysl prostě. Jo? Ale to je proto, že to spadlo na hromadu stínu a jako se stínem se s tím zachází. A jak říká Jung, náš intelekt potom samozřejmě registruje, že se nedaří ty věci řešit tak, jak bychom si přáli, těmi opatřeními, která již jsme vykonali, a tak najdeme lepší opatření. A potom opatření na tato opatření. A ještě tak dál a tak dál a tak dál. Místo toho samozřejmě stín nabízí daleko, daleko jednodušší, přirozenější řešení. No. A díky bohu se to už dneska začíná zase jako vracet. Protože se mi zdá, že tu kulminantu toho nesmyslu už jsme fakt asi překonali. No. Snad. Záležitost nějakého životního kotrmelce, jestli člověk řekne, aha, asi bych se měl trošičku rozpoznat, jestli to jde vůbec nějakou pokojnou cestou, anebo naopak, jestli je to třeba spíš jako důsledek, že ten čas nazrál, tak ti život pošle nějaký kopanec, aby prostě si něco dělal. Ono, je to asi tak, jak říkáte. Jo. Mám dojem, že i ten Hawkins, který jsem teďka začal studovat, tak je fakt zajímavý a i on říká, a je to zkušenost mnoha terapeutů, že teprve ten pád na tu hubu je to, co nás teprve přiměje k sebereflexi a bohužel v mnoha případech ani toto nestačí. A taky je otázka, protože je to relativní, co pro koho vlastně znamená ten pád na tu hubu. Jo? Pro někoho to může být nějaká totální dlužná spirála, ze který už se nedostanou ani jeho děti. Teprve pak se třeba zamyslí nad tím, jestli skutečně jako tohle má zapotřebí. A pro někoho to může být relativně jako menší neúspěch. Ale mě jste připomněla, ono totiž existuje takovej, někdy se to špatně vysvětluje, že bychom stínu měli přiznat právě důstojnost. A přitom v mnoha pohádkách a příbězích, které se zabývají stínem, toto je úvod celého vyprávění. Stín, který je zneuctěný, leží tam někde často jako mrtvola, schnilá. Dokonce je moc krásný ten, jak se to jmenovalo, o Janovi a jeho podivném příteli, nebo takhle nějak, to je taková velmi zvláštní příběh, kdy on přichází do města, že jo, tam leží právě na poli mrtvola a on se ptá, proč tam leží ta mrtvola. Oni říkají, to je nějaký žebrák, umřel hladem a špínou. Ani nebyly peníze na toho pohřbít. A tenhle ten člověk vezme peníze, který má a řekne, pohřběte ho. A když opouští to město, tak se k němu přidá ten podivný přítel. A ten už jde s ním. Jo. Jedna z nejznámějších pohádek, Sedm statečných, začíná taky tak. Je tam mrtvola v kočáře. Oni říkají, to je indián, ten nepůjde na náš hřbitov. Že jo? A ty dva, přesně jsou to potom jedny z těch, který jediný to přežívají, prostě řeknou, ne, ne, ne. Ten musí být pohřbený. Jo? Jejich postoj ke stínu už je vlastně zdravý.
Oni říkají, ano, je to možná méněcenná energie, ale v žádném případě se k ní nebudeme chovat bez úcty. To znamená, že tam někde se tím ty příběhy vlastně říkají, dokud nezačneme ke svým méněcenným stránkám pociťovat respekt a úctu, tak se s nima nemůžeme spojit. A oni nám nemohou dát ten dar, který pro nás mají připravený. A jak říkám, pak se může stát život nesmyslným bojem. Takže takhle nějak to asi bude, no. Ale to víte, vracím se k tomu, co jste řekla, no. Co pro koho vlastně znamená ten pád? Já jsem se ptal jednoho člověka, který má vyloženou sebezničující tendenci a můžu ho pozorovat na jeho životní pouti přes 30 let už. A už před těma 30 lety jsem mu položil otázku. Říkám mu, člověče, proč ty volíš vždycky tu cestu, která nikam nevede? A on říkal, možná to nechápeš, ale já si beru jako těžký úkoly, protože chci zvládnout jako velký věci. A jsem říkal, no, tomu bych ještě rozuměl. Jo. Ale jak mi to říkáš, tak mi to připadá, jako kdybych viděl člověka, který přichází s takovým 50-kilovým balvanem přivázaným ke krku, k rybníku a hodlá tam skočit. A já se ho ptám, proč se chceš utopit? A on mi říká, ne, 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 já se chci naučit velice dobře plavat. A můžu vám říct, že těch přes 30 let pozoruju tento výkon a jsem opravdu napnutý. Zatím mám obavu, že dno se blíží. Ale krauluje vydatně teda. Třeba to fakt zvládne, jako. Bylo by to fascinující. Jung, jenom se vrátím ještě k tomu, co jsem tady říkal o tom vztahu mezi mužem a ženou. Je to příklad, který rád uvádím, protože se mi zdá velmi zřetelný. Jung říká, že někde měl přespávat u chlapíka, který byl jeho kolega a se kterým trávil několik dní a vlastně v rozhovorech a i v pobytu u něj nabyl dojmu, že bude muset přehodnotit veškeré svoje teorie, protože konečně potkal právě dokonalýho muže. 3 dny u něj bydlel, nemohl najít chybu. Říkal, potom přijela jeho žena a velice se mi ulevilo. Ano, vy jste chtěl k tomu něco? Jenom by si můžu chápat ten stín jako svědomí? To myslím, že ne. Myslím, že stín není svědomí. Stín by byl právě, by byla v té nejhrubší energii, by to právě bylo to, co vám říká, ať se na svědomí vykašlete. Jo. No. Já myslím, že kdyby si člověk chtěl představit stín, je docela dobrý cvičení. Zkuste si napsat, co všechno považujete na tomhle světě za nepřijatelný. Za naprosto nepřijatelný. A když si napíšete seznam, a nemusíte vůbec hledat personifikace, jo? Klidně to pište v abstraktních jenom pojmech, tak pak možná byste se mohl přiblížit obrazu svého stínu. Jinými slovy, zkuste si líp třeba vybavit, co je opravdu schopný vás jako zbavit klidu. A opravdu vás jako rozčílí. A co vám takzvaně hejbne žlučí. Jo? Tak to je stín. Jo? A přesně v momentě, když už vám toto žlučí nehejbe, naopak si řeknete, jo, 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 ten to má těžký. Tak už máte stín integrovaný vlastně. Jo? Dokud něco, já třeba, proto jsem napsal celý to zmrt z tvých vstání. Já jsem si říkal, jak je to možný. 5 let jsem to psal a asi 10 let jsem se předtím fakt trápil tím, že tady žijeme ve světě, který patří několika jedincům a tito jedinci se rozhodli, že nás budou deratizovat. Protože to všechno tak vypadá. Jako jo. Myslím, že člověk ani nemusí být paranoidní. Jo, stačí se koukat, jako, co nám nabízejí, jo? Nebo respektive do čeho nás jako uvrhli, jo? Řetězce. A to jsou jenom, jako, to je jenom dílek, zlomek toho. Jo? A já jsem, opravdu mě to i rozčilovalo, tak jsem si řekl, a já o tom napíšu román. Prostě, jo? A začal jsem to psát a fakt jsem během toho psaní dospěl až do stádia takový katarze, že jsem si uvědomil, že ať už ti lidé existují nebo ne, ať už to dělají nebo ne, tak pokud bych si představil, že to tak je, a že fakt se scházejí, aby jako uvažovali o tom, jak tu genocídu jako dobře řídit, takže v každém případě nevědí, co dělají.
prostě nevědí, co dělají. Kdyby věděli, co dělají, tak prostředky, které mají, použijou pro blaho všech. Ale to právě nedělají. Takže oni nevědí, co dělají. Vím, že to zní úplně jako směšně, ale mě to úplně uklidnilo. A od té doby se tím vůbec nezabývám. Jo? Zajímá mě spíš to, abych já teda aspoň trochu měl ponětí o tom, co dělám. To je pro mě daleko podstatnější, byť by se to týkalo jednoho čtverečního centimetru na téhle planetě, kterýmu bych říkal, že je můj domov. A to je podle mě ta práce s tou integrací stínu. Můžu na tom pracovat. Můžu k tomu tady, že vlastně já asi 19-20 let žiju s partnerkou, která mi neustále dělá peklo. Takže perfektní zrcadlo, když se zahraduju, vždycky, když mi něco provede, něco hnusného v rodině, že to je zlatá chyba prostě, jo? To je zlatá chyba, jen to může jinak říct. No. Takže, jo, takže ta oddáží, ona odráží přesně moje chyby, nádherným způsobem. To bych spíš narazil na to, že v rodině, v domě, kde to všichni myslí dobře. Pak je to velký ale. Ano, přesně tak. Že pro to dobro vše, to někde prostě stříte, ale každým jednotlivě a nikdo si s tím neví rád. Jo, to je přesný. Jo. Já jsem taky původně chtěl to nazvat dobré úmysly. Zmrt svých vstání a neb dobré úmysly, jo. To jsem pak nakonec vynechal. A můžu vám říct, že jeden z nejlepších příběhů, co mi vyprávěla naše sousedka, oni zdědili dům v Berouně. Měl hodnotu, řekněme, kolem 10 mega, bylo na to 5 subjektů, sedli si ke stolu a ještě uvažovali mozkem, než se to přesunulo jinam. A dohodli se, je nás 5, milionů je 10, každý si vezmeme 2. Je to úplně v pořádku. Zdálo se to do chvíle, než jeden z těch aktérů řekl, no, my bychom tam asi jako bydleli. Následovalo neuvěřitelný martýrium, kdy se rozdělil na 2 tábory. Každý tábor zastupoval jeden právník. Dneska, když tam půjdete na to náměstí, tak jsou tam 2 jmenovky. Jeden právník bydlí v přízemí, druhý právník bydlí v prvním patře. Takhle to je prostě. A já si myslím, že to je vysoce užitečný si tohle vždycky uvědomit. Ještě předtím, než se stín dá do pohybu, protože konec konců, tohle jsou ještě velmi úsměvné situace, ale zkusme si vzpomenout na moment, kdy se stín dal do pohybu v Německu. A jako já viděl jeden dokument, kde takhle přišel Hitler do hospody, chlapíkovi tam něco řekl, co potom už stejně o nic jiného neříkal, on měl 2 věty, že jo, v podstatě. Tyhle 2 věty řekl tam nějakým 2 chlapům, ty se k němu otočili zády a v klidu si dál pili pivo. Ale on je opakoval relativně dlouho, relativně vytrvale. Najednou někdo řekl, člověče, je to divný, co ten chlap říká, ale jako něco na tom asi bude. Jako jo? A už to jako jede. A stín pomaličku rozbíhá svou drtivou spirálu a najednou už prostě tam pochodujou v ulicích. Pak někdo řekne, nevrátíme se zpátky ke zdravému rozumu, šup s ním někam do kouta. Jo, protože tohle to si nenecháme si kazit jako tady společnou dobrou zábavu. A jede to. A potíž v tom je totiž ta. A já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč máme instinktivní obavu ze všech archetypů, protože nás opravdu mohou posednout nejenom to, že změní náš zdravotní stav, ale změní celou společnost. Ve chvíli, kdy vystoupí na povrch, tak se dějou věci, nad kterýma historikové nevědí, jak si je mají vysvětlit. A pak přijde nějaký Jung a řekne, archetyp stínu se dal do pohybu. On to řekl ještě, než to přišlo. Řekl, plavá bestie se neklidně převaluje ve svém spánku. No, řekl poměrně brzo. Ještě než se to právě dalo do toho pohybu. Jo? A tam je to právě vidět. A proto si myslím, že jako pro zdraví každého toho společenství je velmi užitečný, když kdokoliv je schopen aspoň trochu ten stín vědomně mít zpracovaný a včas řekne, samozřejmě, všichni tady mají pravdu, ale pojďme najít
úhel pohledu, který to sjednocuje. Ne ten, který to rozbíjí. Těch je tu dost. Já jsem jednou byl u situace, kdy to bylo vynikající, přesně ten příklad. Jo. Topolánek odjel do Ameriky a když se vrátil, tak první, co udělal, dal vyznamenání bratrům Mašínům. Já jsem si říkal, to je chytrý tah. Protože. A pak jsem slyšel dva chlapy a jeden říká, no, tak vrahům se tady dávají medaile. A druhý řekl, jakým vrahům? To jsou hrdinové. Rozumíte? Jakým vrahům? To jsou hrdinové. Jaký hrdinové? Zabili lidi. Jaký lidi? To byli policajti. A už to jelo. A už to začalo jako vařit. A já jim říkám, pánové, nechci vám do toho vstupovat. Ale vstoupím, protože nenapadlo vás, že ten, kdo dal tu medaili těm Mašínům, že jemu je to osobně úplně ukradený, ale velice se mu líbí to, že vy dva se budete dohadovat a čím víc lidí se takhle bude dohadovat, tím líp on si bude dělat svoji práci. Protože od toho tady je zase on. Ty lidi jako ne sjednotit, ale rozjebat. Jo, to už věděli Římani. Takže i určitý typ instinktivního jako nakládání se stínem je lidem, jaksi je tady tradiční, ale bohužel se s ním většinou pracuje v náš neprospěch. Ano, ano. Takže, jak říkám, integrovaný stín poznáte podle toho, že ho vidíte, rozpoznáváte, analyzujete a s láskou se na něj usmějete. A ne, že vám to jako kazí žaludeční šťávy. Na to se zeptám. Když mám něco, co mě rozčiluje, nebo lidi mě rozčilou, jak si mám potom pracovat? Zkuste si uvědomit, že to právě dělá váš stín. Jo? Je to váš stín, který nemáte integrovaný. A proto vás to rozčiluje. Trošku nechápu, nebo chápu to, ale nevím, jak to mám dělat prakticky. Já vím, no. On, jeden z prvních velkých analytiků, Ježíš Kristus, říkal, raději se zabýváme třískou v oku svého bližního, než bychom zkoumali břevno, které trčí z našeho oka. Už tam je to vyjádřeno. Velmi pregnantně. A není tím řečeno nic jiného, než co jsem tady řekl já. To znamená, myslím si, že já třeba osobně, jo, když mě něco rozčiluje, tak si říkám, čeština je v tom geniální. Říká, rozlobil si mě, nebo já se zlobím. Rozumíte? Už v té češtině je to řečeno. Já to dělám se sebou. Jo? Jedno malé dítě, když se na něj matka rozčílila, tak mu řeklo, jak se k sobě takhle můžeš chovat. Jinými slovy, nám často připadá, že rozčílit se je vlastně ta nejpřirozenější reakce. Oni vám to i biologové potvrdí, jo? Že to má svoji tradici 100 miliony let, co jsou tady savci. To je sice klidně možný, ale přesto vám můžu říct, že to, že se mnou hejbe nějaká emoce, vlastně znamená, že můj stín mi říká, já k tobě patřím. Protože když to vezmete ještě do důsledku, to, že se rozčílíte vy, to znamená, že vy trestáte sebe za blbost někoho jiného. Tak to je. A tak si člověk musí položit, pokud je trochu důslednější, položit otázku, proč já sebe trestám, když to je blbost jeho. No, ale když půjdu ještě dál, tak musím připustit, že vlastně ta blbost je moje. A to je to těžký. A v tu chvíli už připouštím, že mám ten stín. Protože mě to rozčiluje. Jo? Proto se říká zloděj, křičí, chyťte zloděje. Jo? Takže vím, že je to velmi nepříjemný, ale je nejužitečnější, co můžete udělat, jak říkám, definovat si, co vás opravdu rozčiluje, co vás může zvednout ze židle a potom připustit, že to je vaše vlastnost. Tím to začíná. No, říkám, je to, není to moc populární, není to moc příjemný, ale je to vysoce užitečný a účinný. Jo? Je to jedna z medicín, která fakt zabírá. Tak já myslím, že se blížíme k závěru. Má někdo? Ano.
Vy jste zmiňoval několikrát Ježíše a on říkal, i milujte své nepřátele. A to, když někdo vám jako opravdu ublíží, tak jakoby v té fyzické, tam kde žijeme, není úplně jako snadný. A možná to, jak jste říkal, tak ta cesta opravdu by mohla být v tom, jakoby to otočit k tomu stínu a chovat se laskavě sám sobě a přijmout to. Přesně tak, přesně tak. Navíc vlastně, on vlastně, že jo, když potom jdete trochu důsledněji do těch významů, které tam byly řečený, tak je tam mnoho už později zmanipulovaných významů. Protože například vím, že mi víc křesťanů řeklo, já nejvíc trpím tím, že nemůžu všechny lidi milovat. Ale tam je řečeno, miluj svého bližního jako sebe samého. A i některý osvícenější katolíci jsou ochotní vám říct, že ne všichni lidé jsou nutně vaši bližní. Ale ten, kdo vás bude chtít zmanipulovat, vám řekne, všichni jsou vaši bližní. Všichni. A milujte všechny. I ty, kteří vás serou. Jo. No tak se dostanete do naprostého rozporu sami se sebou. Že jo? Ale když připustíte, že tenhle ten člověk je mi fakt úplně ukradený, je mi úplně bůřt, protože to vůbec není můj bližní, naopak, je to cizinec prostě, se kterým nemám společného vůbec nic a je mi fakt jako lhostejnej, není to nic jako veselýho, ale pořád mě to nevyvolává to ve mně pocit viny za to, že ho nemiluju jako sebe samého. Jo? Pak mi říkal ještě jeden chlapík, to bylo vynikající, říkal, víte, když vás někdo udeří, nastavte mu druhou tvář. Furt jsem to nechápal. Ale od té doby, co dělám bojový umění, tak jsem to pochopil. Já mu musím ukázat tu druhou tvář, tu, kterou on nezná. Najednou to bylo mnohem srozumitelnější. Jo, našel si svůj výklad a s tím výkladem je úplně v pohodě. A pak je tady ještě poslední věc k tomu, co jste řekl. Ten nejhlubší význam slova nepřítel, vlastně, když není zabarvený tím špatným pochopením stínu, o kterém jsme tady mluvili, tak ve skutečnosti říká, je to někdo, kdo opustil společný rytmus. Je to někdo, kdo přestal vnímat svoji souvislost s celkem. A jestliže mu chci fakt pomoct, k čemuž jsem vybídnut tady tímhletím přikázáním, tak já se na něj musím naladit, což je velmi obtížný a celý terapeutický umění spočívá vlastně v tom, naladit se na nemocného člověka, a nepropadnout jeho chorobě. V tom to vlastně spočívá. Jo? Proto vy jednou nohou musíte jít k němu, ale druhou musíte zůstat někde u sebe. A v podstatě to tajemství spočívá v tom, naladím se na toho člověka, ale zůstanu v tom společném rytmu a proto s ním jako napůl klopítám, ale napůl držím společný rytmus a tím pozvolna ho mohu vrátit do společného rytmu. A ještě tam je vlastně v tom prapůvodním významu, toto by se mělo dít skrytě, neboť pouze takové jednání je láskou. A pak je to najednou srozumitelný, protože ten, kdo vás bude chtít zmanipulovat, tak vám řekne takovejhle, řekněme, útržek, anebo spíš demagogický tvrzení a bude vám říkat, tím se řiď. Ale když se ho budete ptát, co to vlastně znamená, tak řekne, no to musíš sám to pochopit. Jo, ale v podstatě on to jako zmanipuloval. Jo. Já jsem někde četl a líbilo se mi to, že křesťanství na začátku mělo svých 1000 bodů, to znamená, že bylo velmi vysoko, ale už po 400 letech se z něj stává demagogický, pokleslý učení a v momentě křižáckých válek, tak to byla úplná katastrofa. Že jo. To prostě nemělo jako s něčím povznášejícím téměř nic, co dělat. Jo. To byla prostě normální knuta, do které lidi zavírali. Jo. A chovali se k ním jako k otrokům. Takže nástroj moci. Já bych ještě navázal, jak jsem předtím teda mluvil o té manifestaci, jsem to takovou z vnitřku ven. A ještě teda, když bychom se pustili, pracovali s tím, že ten stín je schopný se projevovat skrz nějaký to okolí, skrz nějaký nehody vlastně a tak dále. Aniž by se to stalo přímo tomu člověku. Tak ještě se chcete teda nějakou souvislost mezi tím, nějakou energii, který teda říkáme jako ďábel, démoni a takovéhle věci, který teda přesuzovali něco, co jako nesouvisí s náma, ale to někde jako ve vzduchu nebo tak, jestli se tam dá nějaká souvislost?
Souvislost se tam zcela jistě najít dá, jo. Ale vlastně, když bychom se drželi toho, o čem jsem mluvil já, to znamená, že začnu u té drobné, relativně velmi drobné a intimní oblasti, kde já sám věnuju láskyplnou pozornost svým méněcenným pohnutkám a vlastnostem, tak získávám i něco, čemu se vlastně říká kompetentnost s ohledem na nějaký skutečný zlo. Jo, ke kterému samozřejmě dochází, většinou je neviditelný, ale někdy se projeví překvapivě vehementně. A tehdy vlastně člověk zjišťuje, jak je na tom, ale rozhodně jako nemohu získat kompetentnost vůči objektivnímu zlu, pokud nejsem kompetentní vůči svýmu vlastnímu stínu. Protože v tom případě se můj stín okamžitě připojí k tomu ďáblovi. Jo? Jinak ne, jinak jsem schopný to odlišit a můžu si říct, tak tohle se mě teda fakt netýká, to, co jsem řekl předtím. Jo. K tomu se nepřipoju. Někdy stačí, že lidi jako často stojí jakoby pravá, levá. Jo? Tak s kým teda seš? Jako? Seš náš nebo jejich? Jako? A já se pamatuju, když jsme se o tomhle bavili s jedním mým známým, a on mi řekl, tak na který straně teda stojíš? Já říkám, člověče, budeš asi překvapený, ale vůbec na žádný. Já chápu, že ty lidi proti sobě jdou, ale zároveň vůbec nevím, proč bych měl stranit komukoliv z nich. Já si počkám, až si sednou ke stolu a začnou spolu o té věci hovořit. To zajímá mě. A on říká, a koho teda volíš? Nikoho. A koho by si volil? Jo, a proč nevolíš? No, protože tam není nikdo, komu bych mohl jako ten hlas dát. Až tam někdo bude, já mu ho dám rád. A komu bys ho teda dal? Říkám, až tam bude černá schránka jménem Lao Tse. A on říkal, to neznám. Tak jsem mu říkal ten vtip, ten bych vám řekl na závěr, asi už ho budete znát. A já ho miluju, protože přesně mluví tady o tom všem, o čem jsme mluvili, že jo. Jak si Bůh zavolá nejdřív právě Ježíše a říká mu, Ježíši, něco mám tady pro tebe. Takovou žlutavou lahvičku. Napij se, Ježíš si. Tak natěšeně se napije a říká, Otče, ale vždyť je to ocet, vždyť je to úplně hnusný. Zavolá si Budhu. Budha se napije, říká, ocet? Dobře, pak si zavolá Lao Tseho. To je ten důvod, proč bych ho volil. Lao Tseho. Lao Tse to vypije až do dna a pak řekne, vysoce kvalitní ocet. Tak jo, mějte se krásně. Ať se vám